Messi má katastrofálnu defenzívu. Tohle je podle mě úplný skandál. Ne? Jo, úplný. Depay repuje no. a máme v píči oba. <laughs> <laughs> nebo z <jsi> Barcelony. <laughs> tak Real Madrid nebo Barcelona bude další stanice Haalanda. Jeden z těchto dvou týmu. Pojďme jdeme otočit, kámo, kámbek. <laughs> Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady klasicky další rozkecáno a zdraví vás úder na dvojce Velká Práža. Ahoj. Nazar. No, a zároveň už jedeme na Hero Hero. Je nás tam 39, takže necelých 40. Takže děkujeme každému, kdo je na Hero Hero. A velko můžeš říct, co dneska vlastně budeme probírat na Hero, respektive co bude jakoby extra bonus dneska? Tak na Hero se pozřeme na velmi vděčnou tému a to je, proč hejtujeme Messiho a proč já nenávidím Barcelonu proč nahrávam nahrávám v drese Realu Madrid podcast o Liverpoole. Velmi vďačná téma, velmi se na to těším, já jako největší hejter Barcelony v dejinách To bude velká věc. Velká věc, těším se na to, konečně tam prezradím, prečo tak neznášám Barcelonu. Haaland a Real Madrid, téma, která sa objavuje dva měsíce potom, čo Haaland prestúpil do Manchester City, tiež velmi vďačná téma. Ďalej si natypujeme Ligu majstrov. Oké. Okay máme útorkové a střednější kolo, čiže to je něco také, že čo by sme mohli dávat možno aj potom do těch našich typovačiek, že koľko zápasů z Ligy majstrov trafíme okay. a nejako to potom vyhodnotí, takže taká velká tabulka, to mi tak napadlo. Okay. Kombinovaná zostava AC a Chelsea, okay. takže to je asi největší zápas. Sice Barca Inter je tiež veľký, ale tam mm. je to už také méně zaujímavé, tak jsem dal kombinovaná zostava AC a Chelsea. Otázky z Hero z Hero, které nakladli ľudia, plus a pozříme na zostrihy. A ty ty ty, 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 ze střihy, ty ze vlastně, já to doplním, že ty sestřihy jsou Normálně i s videem, že bude na obrazovce uvidíte video a my na něj budeme reagovat, což je právě jedna z těch věcí, kterou jsme nemohli dávat tady, nebo furt nemůžeme dávat tady na YouTube skrz autorský práva, protože uh, YouTube by to stáhl kvůli tomu, že prostě zápasy premiéry jakoby nemůžete ukázat, ale vzhledem k tomu, že na Hero žádný autorský práva jakoby nejsou a samozřejmě tam nestreamujeme zápasy, ale můžeme se podívat prostě na nějaký sestřih a zareagovat si na ten zápas, takže my si určitě pustíme zpětně derby United City, protože to byla věc, o které jste si psali na Hero nejvíc, takže to bude to, určitě si pustíme, si myslím, že bude velmi zajímavý, jak budeme reagovat na prohru pro 6-3 a potom vlastně všechny, nebo ne všechny zápasy, ale ty největší zápasy v Premier League, Barca, Real, Bayern a... Paříž možná a prostě ty velký týmy si pustíme jejich sestřihy z jejich víkendových zápasů, tak si je pustíme uh, taky na Hero Hero. Takže já jsem tak... si tu počas toho, jako rozprávaš, nalepil plagát Meguayra, na jsem úplně zabudol, <laughs> že už mi vysí plagát Meguayra. A co se týká těch uh, klasických tém, rozkecám se na Ještě no, Tak věc, pozrieme... poslední věc, a okay. ještě doplním na to Hero, tak vy, co jste na Hero, tak uh, buď to uh, můžete koukat na, na, na video, jak tady vidíte normálně i na YouTube, ale zároveň můžete na Hero to poslouchat i ve formě audia. To znamená, že vy si to můžete hodit do Apple Podcast nebo pro ty, co mají iPhone, nebo do Google Podcast pro ty, co mají Android. Takže pokud to chcete i poslouchat takhle, tak můžete a na Hero je i návod, jak to můžete dělat. Takže pokud jste člení Hero, tak si to můžete pustit i v téhle audio verzi. Samozřejmě můžete i video, ale můžete i v té audio verzi s tím, že ta audio verze tam bude celá. Bude to normálně ta celá bonusová jako ta základní verze, i ta bonusová, prostě kompletní celý podcast v té v audio verzi je, je taky na Hero. Já jen doplním, že jednoducho Spotify nefunguje. No jasný, ale tak ono jakože jasně nefunguje, ale je to o tom, že máš tam Apple podcast, pokud máš iPhone a to je zdarma jo. a Google podcast, pokud máš Android a to je taky zdarma. Jsou to dvě, dvě vlastně aplikace, které máš prostě zadarmo a Hero je s tím nějak sync synknutý, já moc nevím, jak to funguje, ale je tam jasný návod, který přes dva kliky si můžete ten podcast pustit jako, jako audio, stačí stačí skopirovat ten odkaz. Takže zdravíme i ty, co to teďka třeba poslouchají jenom v té audio verzi, někde v autě třeba, nebo nebo někde po cestě do školy, do práce, z práce, ze školy a tak dále. Je Takže... to tak, alebo počas FIFI. Nějak to mi strašně lidí píše, že Aha. naše podcasty počívají popri jako hrajou FIFU. OK, OK. Ty volete taky. Mm. Hele, já jsem dneska poprvé hrál FIFU se sluchátkama a poslouchal mm. jsem teda písničky, ale můžu tam zkusit někdy hodit podcast, to taky nemusí být vůbec špatný, no. Takže tak, a velko, hele, jaký témy máme v, v YouTubeové části, nebo co budeme probírat v té YouTubeové části? Pozreme se na Barcelonu, když opět byly nějaké vyjadrení o mm -hmm. se na Real Madrid, na United, tam máme nějaké novinky, ano. Chelsea a zápas, tiež nějaké novinky, Liverpool Arsenal, asi největší duel víkendu, mm -hmm. Nottingham, který nakoupil strašně velké, strašně vela hráčov a jednoducho zatím to moc nejde, dneska hrají zápas, zastanvilo, čiže pre vás včera hrali zápas, Lorient nějakou se nenápadně tam bojuje s PSG o titul, <laughs> doslova, Xabi Alonso prvý zápas v Bayer Leverkusen, uvidíme, či hral alebo nehral Šik a Ložek. BVB Bayern, nejaké info zo série A, a potom máme aj nejaké krátke informácie. Tam sa to týka napríklad Lorenta Blanka, ktorý je novým manažerom Lyonu. Napríklad, ano, tých správ je tam, je tam trošku viacej. Čiže začíname prvými správami z Barcelony. Teraz neviem, koho je to téma popravde. Dúfam, že tvoja. Uh, tvoje. No, pekne. No sa hituješ, no, tak poď. No, ja hejter. Já hejter, ja já hater, já hater musím rozprávať o Barcelona, vidíte, ako trpím. <laughs> Vôbec nie <je> sranda. <laughs> Laporta. S mnohými hráčmi sa pokúšali rokovať o znížení ich platov, ale nechceli. Museli sme, ich, museli sme im garantovať 10 miliónov eur. Ale many. Máme niekoľko hráčov, ktorých platy sú príliš vysoké. Týchto hráčov nie je možné prevádzať. Naším cieľom je zbaviť sa týchto platov. Uh, to asi je prvá nejaká odrážka, ktorú by sme mohli prebrať. Uh, ďalej tam je niečo o Superlige, to se k tomu můžeme dostat neskôr, čo mm -hmm. na to pověš. Jo, jo uh, teď se mě ptáš na tu první otázku? Uh, no, jakože tak si to nejako rozdělíme asi, ne? Uh, jo, klidně. Uh, tak klasicky Barcelona nakoupila jako nejvíc skoro z celé Evropy a teď chtějí snižovat platy, že zjišťují, že na to nemají. Jsou mm -hmm. <laughs> so výborný to Barcelona, ty já je miluju, ty Jsou <laughs> skvělý kruci. Ale já ja jsem tu tému tu hodil z jiného důvodu. Já ja jsem sám povedal Gapši, že hoď tu tému tu. Ano. Le, a ten důvod je podle mě taky. Teraz já ja nechcem jako konšpirovat, alebo něčeho. Já ja sám tyto věci moc nemusím. Mm -hmm. Ale jednoducho Žádný jiný tým na světě, uh -huh. žádný iný športový řaditel nerozprává toliko o tom, ako chceli znižovat platy, ako pýtali hráčů znižovat platy. Poznáme tu kauzu například, ako si, teď nevím, který futbalista, myslím, že to byl to se riešilo cez leto, uh -huh. tak nějaké postřeji z USA, normálně išli o něm správy na internete, že aké on vlastní firmy, aký je bohatý a že si nechce znižit plat alebo že nechce odísť. Aha. Toto išlo po internete. Potom kauza De Jong, kauza, neviem, myslím, že to bolo Pike alebo niekto, ktorý tam mal niečo s tými platmi. Teraz už si nie som istý. Mm -hmm. Ale jednoducho, ne to príde, že Barca normálně normálne mediálnu hru mm -hmm. a takýmto spôsobom sa snaží nanútiť, aby si tí hráči znížili platy, pretože potom vidíš, napríklad, ako všetci nenávidia Umtityho, mm -hmm. Ale prečo ho nenávidia? lebo nechce odísť a znižit si plat. Mhm. to je plat, který on dostal, prostě je to Presně, plat. on to dostal. <laughs> on to dostal ten plat, a mne to přijde také, že oni přijdou za ním, jo, tak zniž si plat. On povie ne, a zrazu je to v médiách. a se to rieši, mm -hmm. a potom je tam no aj takéto, bych by som povedal, až psychické vidění od fanoušiků, že prostě, no když ty fanoušci začnou hejtovat hráča, kvůli tomu že si nechce znižit plat. Jo, a sami prodávají Tako... jisky na zápas. Jo, ako vravím, <laughs> že... Co <laughs> si Jo, ako, ako, vravím, že... Nevravím, že je to nejaká pravda, ale tak mi to príde, mm -hmm. že jednoducho... To tak je normálne jakoby... ten mediálny tlak na tých hráčov, mm -hmm. aby si znižovali plat. Normálne my tu vieme, že ten si nechce znižiť plat, ten si nechcel znižiť plat. Fakt, vzpomeňte si na leto a čo išlo. Možno niektorí fanúčikové takí uh, skalopevní, kteří to moc studujú, vedia, ako to bolo presne s Braidwaytom, ale já ja som mal také, že čilové, ano, moc jsem to neriešil. Celý internet byl zaplavený tým, aký je Breitwat multimilionár, že má nějaké biznisy a nechce si znižit plat a nechce odísť. Sakra, to je. Normálně, normálně kampaň proti Breitwatovi. Normálně kampaň proti němu. Vzpomeňte si, um, ty a ne to každý... No, jasne, no. To si nechce... A no, i Dejong, kámo. De Jong. De Jongom, kámo De Jong to byl každý týden vyjádření o platu Dejonga. Každý týden. To nenutíme ho znížiť si plat. Aj, aj teda yep. Laporta povedal, toto nie je napísané, mm -hmm. ale on to tiež rozprával, že nikoho nenutili. Čo je možno pravda, oni asi nestali nad ním s nějakou lopatou, že zníž si plat, mm -hmm. alebo ťa s ňou po hlave, ale... ale chápeš, že už len to, že sa o tom vždycky rozpráva, to keď to žádný sa o tom... Klub na svete nedělá. Ja som v životě to Tohle to nikdo, nikto. Nikto. A boli tí, ktorí mali finančné problémy, ale nikdy som nikoho nevidel, hen riešiť, Deonko plat, že má vysoký, no. že ten si nechce znížiť plat, hen ten si nechce znížiť plat, hen toto, to, mi to príde ako úplný nonsens, no, ja, jsem som z toho hotový, že by normálně, reálně, ako niekto útočil na Braidwayta, že si nechce znížiť plat za to, že on je nějaký multimilionár. Je to nesmysl, to je ako, kdyby si šel do práce, a oni by našli v tý práci, nebo na tu práci někoho lepšího, kdo by tu práci odváděl líp jak ty, a ty by si měl ale smlouvu na dobu určitou, ještě na tři roky, a dostával bys třeba 50 tisíc měsíčně, oni by si řekli, no, našli jsme jako lepšího, tak si ten placniš na 20. Jo, ty... lebo, on, je, lebo on, on to je... chce urobit za 20. Jo. A ty budeš, jo, většinou, já si nížím na 20, lebo já to chci ostať. Jo, jasně, já teďka si zůstanu, že jo, na 20, pohoda. V klidu. Vy vlastně nechcete, no. ale já si snižím plat. <laughs> to je geniální, no, ty vole. to je geniální. Čiže to byla ta hlavná téma, proč som to tu chcel dať, Protože jak keď vidím už vyjadreně prezidenta Barcelony a jedno, či to je nebo alebo teda z Laporta a rozpráva o znižování platou hráčů a že si to někdo nechcel znižiť alebo niečo, A nebo víš ještě, kámo. co bych pochopil, ještě, ještě, co bych pochopil i tak bych si řekl, že, že je to že brácký, ale aspoň bych to chápal, kdyby v létě nenakupovali. Víš, že prostě hmm. by nenakupovali a jsou finanční problémy a hráči si musí snižovat platy. Tak by si řekl ještě, hele, asi OK, prostě Chtějí ten klub zachránit, tak OK, jo. Ale oni nakoupili, já nevím za kolik, ale za ranec. To, za kolik nakoupili hráče Za 150 třeba? Rafinha stál nějakých 70, no. Kondé stál nějakých 50, 60, Levandovský stál nějakých 40. Alonso se nějak menil s Albo, myslím, no. nie, tam něco dostali. Kdo ještě přišel? Oh, ten ten Bejerina, ten je zadarmo, že jo. Nič, no. Dembele dostal nový kontrakt, no. to tam můžeme přidat. Ako možná za dvě kila asi nie, ale... No dobrý, ale tak třeba 160 až 180 milionů, odhad, utratili. Mm -hmm. A teďka chtějí po těch hráčích, aby si snížili platy. Když třeba Levandovský, naprosto si ten plat zaslouží, o tom žádná. Ale je to borec, který dostal astronomický plat, že astronomický, mm -hmm. ale teďka chceš po hráčích, aby jiných, který ho dostali taky takovýhle astronomický plat, jenom před několika lety, a aby si ho snížili, tak to mně přijde jako ví, že to je prostě úplně jako šílený. Já si nedovedu představit, tak v reálu máš taky hráče, který nehrajou, vem si Hazard, ten bude mít brutální plat, vem si Bale, jaký má extrémní plat. Tak ale, Bale už tam mě je. No, ale jo, ale, ale byl tam Albo. Bale, ale Rane dlouho, vem si, že byl tam snad čtyři Jovič. roky nehrál. Jovič, to stejný, Co hráči fakt s velkýma platama, Isko, že jo. A tak dále, tak tě, hráčů jako bylo spoustu a nikdy jsem neslyšel, že jasně, oni se jich chtěli zbavit a oni odmítali. odmítali a nemáli finančné problémy, já rozumím. No, no jo, ale ale víš, jakože, tak jako zase tak velký finanční problémy nemají, když nakoupili za 160 milionů euro, chápeš? Mm -hmm. T -t -t nebo když, tak prostě, te, mně to přijde ty vole, jak... Uh, mně to přijde, jakože doslova, jakože fakt, normálně, jakože psychické vydělání se s fanoušikou. Jo, o, tak prostě Laporta je politik, že jo? Ne, že by Perez nebyl, jo? Ale je to je prostě totální politická hra tohle. A já jen tam dodám, stavučka. že já ja vím, že uh, byly tam nějaké věci s Frankom, že oni mu mohli nějako odložit plat, alebo že jim ty sumy budou nějako vyplatené s nějakým rozostupem, že oni něže že znižují, ale oni nějako iba odložili někoho platy. Mm. To je, myslím, kauza Pikeho a právě i De hej, že teraz si zníže ten plat, ale oni mu to potom doplatí. Nejako. Ja viem, že to je pravda, ale ja len vravím, že prostě všeobecne média išli celé to takú hru, že ten si nechce znížiť plat, ten si nechce znížiť plat. A já ja vím, že určite se nájdú ľudia, ktorí do toho vidia viacej a že prostě oni nám teraz aj napíšu v komentároch, že no ale Franky, keby si znížil, on by aj to je tak dostal vyplatené, alebo ten a ten a ten. Tam někde pravda je. Ale všeobecne mienka išla po je tá, že He je miliardár a nechce si znižit plat. Aha. Uh -huh. si nechce znižit plat. Hej, si nechce plat. A prostě oni z takých podmienok prišli. Ja viem, že za to môže Bartomeu. Ale kurva, jakože takéto hento to vždycky vykecávání o plate. Máme niekoľko hráčov, ktorých platy sú príliš vysoké. A kto im ty platy dal? Ako dobre, nie Laporta, ale dala im Barcelona. No jasne, a kdo je zodpovedný za zvolení prezidenta? Fanoušci. Sosios, ty, co prodávají stupenky. Přesně. Ty jsou, reálně zodpovědný za to, že Bartomeu byl prezident, protože oni ho vybrali, fanoušci vybírají, to není, že on se dosadil, to není, že on ten klub koupil, to je, že fanoušci ho vybírají. Nebo... Ako dobré, kdyby věděli, co zrobí, tak asi ho nezvolí, ale prostě zvolili ho. No jasně, to, jako, je jako když prostě v Čechách se nadává na Babiše a pak vždycky stejně ty volby vyhraje, nebo dobí, teďka zrovna nevyhrál, ale jako kolik let se na ní nadává vyhrává. Souhlasím. A prostě vyhrál, jakože lidi to zvolili prostě. No já neříkám, že já jsem jeho zastánce, mě vůbec nezajímá ten týpek, ale prostě lidi ho zvolili, tak ho zvolili, takže většina asi ho chtěla tady. No přesně. Takže... Víš, takže mě toto fakt vyplakávání do médií o platoch, mě to jakože... A se na tom bavím, ale jakože někdy už jsem z toho fakt taky. Že z toho dělám mega prd, vždycky když vidím. Ty jo, vždycky když to, když vidím. Uh, to, ale já můžu. Vždycky jdu, víš, co tady potom, kámo, po. Jak se ne. No prostě v Praze. Jdu, jdu, du, a vždycky když vidím uh, tam nějaký což co žebrá o prachy, tak si, si říkám, jestli mu nemám dát adres Barcelony. Víš, že ty ma... nechceš, aby to sedělo. <laughs> nechceš někomu snížit plat, aby ti dal něco. <laughs> jo. Nějaký manažer si sníží plat a dá to nějakým brzďákovi. A opět, nic proti Barcelonu, zase to... začínáme hej Barcelony, ale. No jo, tak jednoducho... ty jsi jako známý hejter, a jako mám rád, ale tady s nima nesouhlasím. Jo. Pokračujeme ďalšou odrážku o Barcelone. Laporta sa vyjadril aj o Superlige. K Superlige som sa pripojil jako zástupca Barcelony, pričom všetko bolo v pokročilom štádiu, uvedol Laporta v rozhovore pre Sorona. Mojím kritériom bolo, ukončíme projekt už ligy, musíme urobiť Superligu otvorenou, kde je meritokracia. A další věc, ktorú musíme urobiť, je zosúľadiť Superligu s ligami každej krajiny. Pre mňa je to veľmi dôležité. Verím ligě v každej krajine a pre mňa by to bola chyba, keby Superliga nahradila národné ligy. Myslím si, že ak by proti sebe do nekonečna veľké kluby, bolo by to unavné. Tých z nás, ktorí majú radi futbal, by to nakoniec unavilo. Uviedol. Je pekné a zdravé, ak menšie mústvo porazí väčšie. Fungit slabšiemu týmu je veľmi pekné. Vidíte, že Grécko vyhralo Euro a je to veľmi pekné. A keď Leicester vyhral Premier League, bolo to výnimočné. Taký je futbal, povedal. Pokračujeme pokračujem ešte ďalej, niečo tam ešte... T... Nie, to je vlastne všetko. Mimochodom, čo sa týka tej Superligy, neviem prečo išiel touto populistickou témou, keď ja si pamätám, že na oficiálnej stránke Superligy, alebo minimálne v nejakom oficiálnom prehlásení, bolo, že vlastne to nemá absolútne žiadny vplyv na Národnú ligu, Mm -hmm. To len opäť bola nejaká bublina, že ideme zrušiť ligy, Premier League, že sa zruší. Mm. proč to tak vôbec nebolo. Čiže neviem, prečo... To rozpráva... mělo nahradit ligu mistrů, ne, ne národní ligy. No, no práve, čiže nerozumiem, prečo pán Laporta tvrdil niečo také. A ako tak možno to nejaký... tam jenom zmínil, aby si nahrál zase body, že jo? Ako možno nějaký nesúlad tam bol, hej, že možno by to nejako nevychádzalo, nejaký víkendový zápas možno mm. chceli, alebo niečo. Neviem, asi to vie lepšie ako my, ale nikdy nebola Superliga o tom, aby Premier League skončila, však to by sme ani nikdy nechceli mm -hmm. a potom by sme toho ani neboli ani fanoušikom. Čiže tomu absolútne nerozumiem, o čem tu pán No a potom, ako s tými malými týmami má akože pravdu? Mm -hmm. Jednoducho, aj my keď hrá nejaký tým, tak fandíme tomu outsiderovi. Mm. Většinou. Je to také, že prikláňa sa, alebo príbeh nejaký. No jasný. Ale na druhou stranu, koľkokrát sa to udeje a koľkokrát sme svedkami toho, že jednoducho Teraz si pozrieme Ligu majstrov a obre, toto kolo je vynikajúce, lebo máme až dva dobré zápasy. Prvý je AC Chelsea a druhý je Inter Barca. Mm -hmm. Ale keby ty zápasy neboli, tak ťažko si vybrať vlastně nějaký zápas, ktorý by nás nějak ťahal k tomu. Mm -hmm. Je to tak? Je to Můj tak? názor, hej. Ale o tom je už kecali veľakrát, hej. Takže no jasne, to už asi není potřeba. To znova. už, to už asi nie, nie, je potreba, že jednoducho skupinová fáza Ligy majstrov, čo nám dali za pravdu, a pamätám si, nejaký podcast sme robili o tom a sme sa pýtali lidí, nie, že uh -huh. a sledujete zápasy Ligy majstru, aj keď nehrá vaše mužstvo? No, tak ani nie, no. Tak o uh -huh. <laughs> čom to potom to je, víš? Ako... <laughs> no, no to prostě svoj tým koukáš, i když hraje tady z Crystal Palace, že? No, presne, vieš, takže takže tolko já ja jsem rád, že myšlenka Superligy stále nějak žije a verím, že Papa Perez... To je otázka času tohle, já ja jsem o tom naprosto přesvědčený, že to je otázka času jenom. souhlasím. -huh. Tak bude no, takže jdu, jdu dvojku. Uh, Real Madrid. Uh, Real Madrid přisví, přislíbil Bellinghamovi, že může být jejich dalším Young Galactico. Real řekl Bellinghamovi, aby se připojil a že tato příležitost už se nikdy nemusí opakovat. Vedení klubu je připraveno obnovit smlouvu Tony Crossovi, ovšem panuje přesvědčení, že se Tony Cross chystá ukončit kariéru po aktuální sezóně. Právě proto se klub orientuje na podpis Bellinghama. Benzema jo, Potom Benzema prodlouží smlouvu s Reálem do roku 2004 a zároveň se očekává, že vyhraje Zlatý míč a oslaví teda tenhle svůj nejlepší rok kariéry, stoprocentně i novou mm. smlouvou. A potom je tady ještě zpráva od Davida Ornsteina, že Reál projevil zájem o Gakpa. Takže a ten, ten, tenhle to si jde neuvěřitelně. Jako neuvěřitelně. Jako prase a ten měl být kurva u nás, no to je docela škoda. Ale on to, nehraje, <laughs> on to nehraje dobře, takže si nestěžu a oba přijít nemohli. Ale ve finále vidíme, že i kdyby přišel Gakpo, tak se by se toho. Nebylo by to špatný prostě krok. No, no každopádně, co se týče Bellinghama, tak oni, oni jako bude boj. Na druhou stranu, Real tam tu zálohu má hodně dobře postavenou, ale je tam, že jo, Chuameni, Kamavinga, Valverde, ty už tam jakoby jsou, plus je tam cross Modrič, ale i kdyby dobrý cross Modrič prostě nebudou tady za tři roky. No, Možná už ani další rok? Mož, no, no, Modric zatím hraje furt dobře, že jo. A, no, ale... No, jako samozřejmě, Chápeč. uvidíme, uvidíme. Ale i tak by jeden z nich musel sedět, víš, a už to není takový, že, že jeden strojce Kamavinga, Chuameni, Valverde... Jeden jde. se jde i teraz. Já to chápu, ale jakoby oni sedí, protože je tady cross a, a Modrič v top formě, nebo v top formě. Minimálně Modrič jako je výborný, cross, prostě má taky svoje dobrý momenty a je to takový, že oni čekají, až, až skončí tyhle dva a pak by to měli převzít oni. Jenomže když tam přijde Bellingham, tak s velkou pravděpodobností on bude v základu. Takže jeden z nich zase bude sedět. Alebo budeme hrať opět vyspravého krídla a bude tam Valverde. A nebo bude hrát Valverde na pravým křídle. No, a jako do bude, tam bude, bude, se čekat, než, než, dojde, než dojde Mbappé. <laughs> zase. Jo, a jako za mě Bellingham Real Madrid je možno až taká, že stanice číslo 3, že největší najväč, smysl mi aktuálně dává stále Liverpool, dává mi smysl se do toho zapojit United, tam to ale nedává smysl zatím z Bellinghama, podle mě. Hmm. A i když zase, těžko povedat, že Čo když bude Liverpool bez Ligy majstrov? No a vieme, že ta Liga majstrov je obrovský faktor pre tých hráčov. toho boli svetkami veľakrát, že tých hráči chcú hrát Ligu majstrov. A rozhodujú sa aj na základe toho jedného roka. Je to tak, no. Čiže Bellingham to krudně môže odmietnúť ten Liverpool, iba kvôli tomu, že Liverpool jeden rok nebude v Lige majstrov. To by bolo akože dosť zničujúce podľa mňa pre, pre Liverpool. Mm -hmm. City. Bernardo Silva môže skončiť v Barcelone. Gundo. Zřejmě tiež odíde po sezóne, to sa nejako tak očakáva už, možno aj. Mm -hmm. Čiže Bellingham City tiež by mohlo byť. A potom je tam ten Real Madrid, takže ja zase nie som taký, že vidíme teraz Kamavinga, ako dobre, jeden zápas, ale nebol úplne dobrý. Uh -huh. hlavně Hlavne teda má výborné výkony, keď chodí z té lavičky na unavenú, na unavený tým, stále má iba 19 rokov. Hej, nevím, akože podľa mňa Perez je ten posledný, ktorému by vadilo, že by mal štyroch talentovaných no, stredných to tak jemu by tím. to určitě ako nevadilo, no. A vidíme, že Ančoty, OK, to větší Ančoty bude trénovat Bellinghama, nevíme, ako, ako o rok to bude s mm -hmm. ale jednoducho, čtyři hráči na tri posty, jako zahrali by si všetci, jakože. Jo, ako... to jako ne, že by si nezahráli, ale tak já nepočítám si, že Modrič by měl hned končit, že si myslím, že ještě se sezonu potáhne jednu, že nebude to tohle jeho poslední. Myslím si, že jo, že ještě, že jeden z té dvojce Modrič Cross odejde. Určitě si myslím, určitě. Si myslím, že to bude Cross. Mm -hmm ale myslím si, že Modrič ještě rok dá. Že, že nepust, nemyslím si, že by je pustil oba. Fu! Nemyslím si to. A i kdyby Modrič neměl být už člen základní sestavy, víš, a měl by být uh, prostě jako člen širšího kádru, který by samozřejmě nastupoval pravidelně a nebyl by úplně, že by hrál ten každý zápas, tak furt si myslím, že, že ještě Modrič by měl zůstat. A, a, nemyslím si, že on bude chtít odcházet někam, že kvůli tomu, že by měl mý minut. A išel by si po Bellinghamu být Real Madrid? Záleží, kolik bych měl peněz obecně na přestupy. Pro mě by byla prostě priorita pravý křídlo. Pr nebo, no, jo, pravý křídlo a nebo záleží, jak, jakou letos i Benzema bude mít sezónu, i teoreticky útočník, ne, že bych chtěl nahrazovat Benzemu, ale někoho, kdo může hrát. Prostě ideální hráč by byl, kdo, prostě Bape byl fakt dokonalý na tohle, že on mohl hrát v pravo i v útoku. Tak já bych mm -hmm. prostě pro Real hledal takovýhleho hráče. Aby to nebylo typický pravý křídlo, aby to prostě nebyl Uh, typ hráče Salah, ale aby to byl i někdo, kdo může hrát jako čistou devítku sám na hrotu, no. Zase ten, ten byl na tohle fakt jako ideální úplně, že on prostě mohl na tom pravděpodobně. Tak Salah už hrál čistou devítku, ale to dnes jsem úplně vypichovat, hej, ale chápem, jak to myslíš, no. Jo, hrál, ale nehrál jako jakoby v, v, ve 4-3-3. Jo, já rozumím. v tom jo, systému, jo. No. Někto, aby to někdo nevytkol, že Salah nemožřele v útoku, ke tam hrál. Ale jak no, jasně. Jako jasně může hrát v útoku, ale nebude ti hrát v útoku uh, čistou devítku bez desítky takhle. Mm -hmm. A Real ja na desítku nehraje. Já ja chápem, jako to myslíš. Čiže od toho by to zaví. A například, jakéby som bol v Real Madrid a mám Alte prachy, samozřejmě právě křídlo dlhodobo za mě je tiež priorita, ak tam bude někdo dostupný mm -hmm. za dobrý peniaz za dobré Back, že jo, je problém. Pravej môže může být problém, ale to stále nemusí znamenat, že prostě ty peníze na Bellinghama nebudou. Protože pravé krídlo, nemusí to být bapelevel, level, může to být hrať za 60 milionů a může být kvalitný. Mm -hmm. To jednoducho může to tak být. Můžeme rátať s tím, že možno azard, ušetria azart, ušetří se velké prachy na platě. Toni Kroos, Modrič, těž majú stále poměrně velké platy, čiže určitě sa aj na tom zarobí a jednoducho Vím si představit, že by přišel Bellingham, jeden právě Bega a klidně je právě Krídlo. Jako pre Real Madrid podle mě jako asi v Chile, no? Jako jo, jenom já jsem zvyklý, že Real prostě nedělá tyhle velké nákupy poslední roky. Že většinou to je fakt jeden hráč, jo, nějak extra jako neutrácí, když se tak podíváš prostě. Že mm. jasně kupili teďka Čuameniho za raketu, ale to bylo za, po dlouhý době nějaký jako fakt velký přestup a, a hlavně víš, že to není, že by utratil každý přestupák 180 milionů. To, nie, to, nie, to a ten nie. Bellingham ti bude stát to Kilčo. Jo, tak určitě ano, Kilčo bude. Takže jako, možná i Možná i víc, no. Takže jako, ale asi dávalo by mi to smysl pro Real pořád. A upřímně, kdyby se Bellinghamovi ozval Real, tak já byt Bellinghamem tak nepřemýšlím a do určitě tam. Mm. To je jakoby... Asi být dobyť v stanicu City. <laughs> Ze City se chodí jenom do Barsy. Zdravíme na Turese. <laughs> je to tak. Jde. Feran je legenda. Jo, legenda. Myslím, že fanoušickové a barcelonci jsou nadšení z jeho výkonu. Jo, jo. To... <coughs> <coughs> Takže no, Feran. A co to... týka toho Gakpa, tak nelen sa se to udělat nemůže, ale aktuálně mi to nepríjdí jako hráč, který by měl hype hodný Realu Madrid. Hmm, zatím ne, zatím ne. Ale záleží, jaký bude mít čísla na konci sezóny. Jo, možná média trošku zapracují. Jo, jo, záleží, třeba se chytne, já nevím, co hraje PSV, hraje Evropskou ligu nebo hrajou. Fu, netuším. Co hrajou jak Ajax vyhrál titul, oni jsou v ligě majstrov. No, takže oni asi budou hrát. To by museli se nějak dostat, jestli hrajou v Evropskou ligu, tak nějak daleko v té Evropské lize a tam by musel se střelit nějaký velký tým. No, oh, stačí, když... stačí, v Evropské lize, jako dal Joao Felix a boom, cenou kasu 20. <laughs> <laughs> tak Felix to je velká, věc. Ale kámu dovedu si představit, že by třeba narazili, kdyby Barca šla do té Evropské ligy a předvedl dobrý výkon proti Barse. Jo, to hype mě bude, jako je 50 a... milionů navíc. jo určitě. Takže... A už je teda jako, 15 gólů. To, to, je masakra jakože. To je úplný masakr, že jo? To je hrozné. Ale nějaký hype fakt ještě zatím nevidíme na internetoch. Mm -hmm. Ale ako nám hype, přijde i záujem Real Madrid. Je to tak. Akože reálny. je reálny. A čekají nás majstrovstvá světa A to je tiež kľúčové. Jo, jo, tam taky, tam taky, když, když se zaválí. môže byť ďalší prostě chamez, to... ďalší čičarito, další nevím kdo každý, kdo se chytil na majstrovstvá světa a sa ukázal tak on může být dalším chamesom. Čari to byl král. Je to tak? Je to tak. A co tam s ním ještě? Ten G Gakpo. No, ten no, Gakpo no. tam byl. Tam bych si počkal na ty majestrová sveta. Jinak, když jsem při těch světa, tak mi napadlo, že víš, jako bylo vždycky, že majestrová sveta potom letní prestupak a ty hráči prestupovali, hej, ty chámesově za obrovské prachy, že se ja. <laughs> Že myslíš si, že teraz takéto něčo príde v zime už? Ty vole... Lebo teraz, hej, představ si, že jsi nějaký Gakpo. Uh -huh. Hypně ten majstrosta světa brutálním způsobem. Může se to stát, kámo. Jako já A... si myslím, že se to může stát u těch hráčů, kteří jsou v menších týmech, jako třeba Gakpo, protože ty reálně můžou odejít v lednu, ale ty ty, jak ví, ty hráči, co už jsou v nějakých větších týmech, uh, tak oni je moc nebudou chtít ty týmy pouštět v lednu. Ale zase tam, že by. Víš, to je opět taká hra, že pro toho hráče s tím obrovským hypem po MS. Uh -huh. Za brutálnu raketu, mm -hmm. ale to risknout, že ten hype bude trvat i po MS a prodat ho ještě za viac. No, to jako s... hmm. toto je ta otázka, že. No, byl fakt, že hype Chames, ty vole Chames za velké prachy. Otázka, že ten hype z MS ještě bude trvat až do toho júna júla To nebude, kámo. To nebude už trvat. To to prostě bys musel mít výbornou tu druhou polovinu sezóny. Ale spíš je dobrý pro ty kluby, že třeba pro PSV by bylo nejlepší jak by poměl výbornou teďka ty dva měsíce ještě do mistrovství. Na mistrovství se ta byl famózní a oni by ho střelili, protože byl by to prachy za, za hype za, na mistrovství plus extra cenovka, protože by to prodávalo v lednu. A v lednu jsou ty cenovky vždycky vyšší než v létě. Že ty myslíš, že jednoducho, že už jaký by ten gag po výbornu to léto, takže ten hype z MSB už tam nebyl? Kámo, to by mu musel prostě být fakt výborný, no. To by musel fakt mm -hmm. sypat ranec gólu. Jo. celý, jako, te, mohl by tam být, ale musel by, musel by fakt ničit ty, musel, musel by je prostě ničit, no, musel by být výborný v té holandské lize. Jo, ale zase taký no-name který se nějak objaví z ničeho nič, mm. tak ty asi střelit v januari není úplně od Že <laughs> jako vůbec není od veci. za mě i u toho Gakpa, jako. Jo. Takže... Ty vole, já doufám, že ten Dalot se nahypuje, ty vole na tom. A koupí ho Barca za 80. A koupí ho Barca za 80. Pojďme, here we go, no, kámo. Borce se neumí bránit. <laughs> Pozdravujeme druhého nejlepšího pravého beka Premier League. Po kancelovi. Jo. <laughs> Velká věc. Tato téma se mi jinak hrozně páčí. A s ním že brutálně souhlasím. Je to United. Mm -hmm. A, je to vlastně vyjadrně Garyho Nevilla. Podle Garyho Nevilla sa dní Davida Decheu v Manchester United pomaly, ale isto končia. Španielský bránkár má platný kontrakt do leta 2023. Klub má ešte opciu na predlženie zmluvy o ďalší rok. Neville si ale myslí, že Dechea postupne ztratí svoju pozíciu v týme, ktorý sa manažer Erik Ten Hag postupne snaží prebudovať, hovorí Neville. Ten Hag musel urobiť dočasne krok späť, aby sa posunul vpred, ale všetci vieme, akým smerom chce manažer z Manchester United. Chce vysoké držanie lopty hráčov, který Chce vysoké držanie lopty, hráčov, ktorí vědí hrať s loptou, obrancov, ktorí vedia hrať s loptou a tiež brankára, ktorý dobre narába s loptou. Toľko krát slovo lopta. Uh, mám podozrenie, že kariéra Davida Dequeu v Manchester United môže byť počas pôsobenia Erika Krátka. Manažer bude neoblobný vo svojej filozofii. Časom budú musieť hrať tie riskantné prihrávky na stredopoliarov, ako to vidíme robiť napríklad u Edersona. Aj keď ich už fakticky nevnímame ako riskantné, pretože sa stávajú súčasťou taktiky. O to sa bude postupne snažiť aj Erik ten Hag a bude to chcieť zaviesť. Môžeme očakávať, že to bude vyžadovať od všetkých hráčov vrátane Golmana. Zakončil bývalý kapitán Red Devils a on tam myslím ešte rozprával o tom, že vidíme akurát smerovanie futbalu jednoducho, že hra na tie, presi, na tie protiútoky a teď v dlhodobom horizonte už neprináša úspechy. Hmm. Jednoducho, že ten Lester bol asi fakt takým posledným týmom, teraz neviem, či Conte bol pred alebo po Lestri. Asi po. Že jednoducho ta hra už neprináša úspěchy a že keď chceš vyhrávať, musíš dominovat. Minimálně v té ligovej súťaži v dlhodobom horizonte určitě ano. Nějaké dvojzápasy Liga Majstrov vieme, dá sa to ubetonovat, dá sa to ubránit, dá se vyhrát Liga Majstrov s defenzívnym poňatím, ale ta Liga je už fakt náročná. Takže tolko ještě nějaká moja myšlenka, co on tam vravel. K tomu Dechovi souhlasím protože první zápas United fakt se snažili hrať odzadu jo. a to byla katastrofa. No a jasně, Decha je v tomhle hroznej. Já teda, co musím ale jenom říct na obranu Davida, tak on se neuvěřitelně zlepšil ve výběhách, a teďka nemyslím na centry, v tom je furt tragický, ale ve výběhách míčů za obranu. To je 2000% zlepšení. Já teďka poslední zápas, co... Co byl s Newcastlem, tak mm. já jsem snad pětkrát nebo čtyřikrát nebo pětkrát jsem se přistihl, říkal, ty, počo, výborně, David přečetl tu hru. A fakt se zůstalo jako několikrát během toho zápasu, takže udělal. Myslíš, z Everton, byl s Everton, si s Newcastlem? A jo, sorry, oni s Newcastlem, teďka bude další zápas, jsem to spletl, myslel jsem Everton, no. Mm. Uh, fakt jako, výborně četl tu hru a to je obrovský pokrok, protože já si pamatuju, De Cheju, on vyběhl dvakrát za tři sezóny předtím. No, na on celý byl život. přikovaný, on prostě nevyběh, to já jsem, o to, on on byl výborný na čáře, ale on, on prostě se bál, on se bál opustit malý pokutový území. Ale mm. ale jako teďka proti tomu Evertonu fakt byl výborný, až mě to překvapilo. Já jsem byl třeba přesvědčený o tom stejném, co, co, co tady říkal nebo psal Gary Neville, ten zápas s tím Evertonem mě trošku nahledalo, že si říkám, tyjo, možná ten David má potenciál se zlepšit v tomhle. Mm -mm. A no. moje, moje jakoby věc je, počkejme si do konce roku a uvidíme, jak na tom bude. Za mě stejně v lednu žádný nový Golma nepřijde. Henderson hru nohama taky nemá extra dobrou, takže to podle mě Henderson není řešení, za mě aspoň teda já si myslím, že by to musel být nový Goldman. A momentálně nevidím tam nikoho, kdo by to jako mohl být. A další důležitá věc je, podle mě máme jako větší problémy, než je ten Goldman. Takže já bych se nedivil, kdyby Decha ještě tu obci měl. A ve 24 věřím, že už to bude jeho poslední rok. Ale nedivil bych se, kdyby kdyby to, nebo takhle, nemyslím si úplně, že to bude jeho poslední sezona, i, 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 co se týče, dejme tomu, nějaký zkušený hráče a tak dále, je to nějakým, nebo ne nějakým způsobem, je to prostě lídr jako kabiny, je to lídr United a v to, z tohle pohledu, nebo takhle ještě jinak, pokud by se našla varianta v létě, která by byla výborná a chytal by velmi dobře a zároveň by hrál skvěle nohama, tak si myslím, že to klidně může stát, že to může být poslední rok dechy. A, Užíš, no, ano. Ale pro mě je byl jednou z priorit. No, za, za mě jako je to možný, Jenom těch problémů je tam pořád spoustu. Hodně. A víš, a, že. Abyže... Jo, len prostě je nějaký obraz hry, uh -huh. který se chce hrať uh -huh. A jednoducho ty hráči do toho některý sedí některý neseděl. Uh -huh. Jednoducho vidíme teraz, že je, ten hack má nějakou představu uh -huh. ale jednoducho, to mužstvo dále nepustí. No, jasně, a to no. je přesně důvod, proč například proti Liverpoolu hráli na brejky, Alebo prečo jsme proti Arsenalu hrali na brejky, mm. alebo prečo, ja neviem, hrajú niektorí hráči, alebo hráme přesně ten štýl, že sa prostě vykopává peťka. Mm -hmm. A to je presne preto, že ten hák to tak nechce hrať, ale ví, že ten DHA naviaz nemá. Mm -hmm. Takže logicky bude to vykopávať. Mm -hmm. Ale aký je ďalší krok? Jo, ja si, já ja som odzadu. Ja odzadu dechá to nedokáže, nevie sa to naučiť, pro sa to ani nikdy nenaučí, na to už je neskoro. Mm -hmm. Ide aj brankárovi. Spomeňme si na Pepa, čo zrobil. On odstrelil Harta v prvej sezóne. On mm. sa s tým nesral. Mm -hmm. A priviedol uh, Brava a potom následne priviedol uh, Edersona. To je pravda, no. To je také vlastne pravda. Proste máš myšlienku, potrebuješ hrať v dnešnom dobe odzadu. Mm. A Lisandro Martinez, vidíme to, v posledných dvoch zápasoch. Však on tam aké finálky dáva? Tej vole, to Však je Lisandro Martinez, on normálne vynechá Eriksena, vynecha Casemira Lumek Mectomine a nahráva až do útoku. Hmm. A my o toto prichádzame, o, prichádzame o, doslova o rozohrávku Lisandra Martineza kvôli tomu, že Dechea to vykopne dopredu. To je a pravda, teda no. si představme, že by to posunul tomu Lisandrovi a ten Lisandro to vedel konštruktívne rozhrať s nejakým hráčom vedľa neho hmm. alebo s nejakými krajnými bekmi. Hmm. To, to je úplně jiný level a už máš kontrolu nad tím zápasem. A ne, že Decha, ty vole, vykopne Peťku na Marciala, ten samozřejmě nemá parametre na to, aby tam zvázal súboje s Tarkovským. Hej, a prostě odrazenou loptu musíme získat. A kdo ji získá z našeho týmu v zálohe? Casemiro? No. On může, dobře, ale Eriksen? Ty hmm. vole, viděli jsme tam Eriksena, on, ty vole, byl tam ten nás Evertonu. Hmm. Kámo, že to je, čo to je za hráč? Však to je úplně, jakože, no... Eriksen nemá šancu proti němu. Hmm. A už ty odrazené lopty, alebo Gueye. Ani proti němu nemá šancu Eriksen. Gueye je stroj. No malý hajzlik, no. No prostě malý hajzlik a už nemáš kontrolu nad tým zápasom. A už útočí Everton. Hmm. Hej, takže nevím, ako podľa mňa brankár je ako jedna z priorit, podľa mňa. Hmm. A ja verím tomu, že súhlasím, <laughs> že doslova súhlasím s Gerim, že posledná sezóna Davida de Cheu a i když bude chytať vynikajúco. Jo, ale, ale je to po, podle mě trošku krutý, protože tak viděl jsi taky ne, že proti Evertonu, jako jak tam vybíhal. Jo, on to nejen o výběr, to je skoro. Ne, já to chápu, já naprosto souhlasím se vším, co jsi říkal, já jsem tam viděl, si, jak tam vybíhal proti Evertonu. Já jsem si to nějak jako, že speciálně na to ani tam jela. Fakt, jo. Tak hele, já, ne, já, já, teda jsem si toho fakt všiml, jako, že tam několikrát vyběhl, protože já jsem vždycky na nervy byl z Já jsem vždycky z něho na nervy, jak z jeho výběhu. On i v době své největší slávy měl tragické výběhy. Jo, tak celý život, prostě centre, prostě... vysoké lopty, výběhy, no. to nebylo nikdy jeho. Mm, ale, ale víš, že myslíš si, že může být uh, Henderson ten golman? Že za mě ne třeba. To asi ne. Za mě nemá tu hru nohama, on je, on je prostě taky matlavý s nohou. Mm. Jako je, je lepší než Dechea, ale určitě to není ten golman, u kterého by se řekl, OK, má výborný, výbornou jo, hru nohama. Jo, to asi, to asi ne. No, to třeba tohle vyhrál Arsenal s, uh, s no. Jo, to, ten je na tom skvěle. No. A to asi teďka golmana nás takhle nevystřelíme, ale teoreticky, pokud by byl správný Golman, tak si to možná taky dovedu představit jenom. Na druhou stranu Davida stejně nikdo nekoupí, takže asi nesmysl mu prodlužovat smlouvu. Jeho plat je taky obrovský, takže možná by i dávalo smysl, kdyby se pustil. Možno Dech ostaně a a pojeme, OK, uh, budeš, jakože naša úvodzovka jednotka dvojka, hej, že budete se být, ale všetci budu vědět, že jednoducho keď ten, uh, že teraz poviem, že príde nejaký brankár nejaká mm -hmm. dvojka, který mm -hmm. ktorý vie z nohou. Mm -hmm. Teraz sa nejako akože, dajme tomu, nechytí, mm. lebo nebude chytať dobře, hoci bude z nohou dobre, ale nebude dobře chytať, ako napríklad Claudio Bravo, ktorý fakt nechytil skoro nič vtedy. Tak si povíme, OK, tak nevyšiel nám to s týmto bránkárom, tak dajme tam aspoň toho Davida, ktorý aspoň niečo chytí. Uh -huh. A potom príde ďalší Goleman. Mm -hmm vím mm -hmm. si představit, ak... že Dechea ostane bude v úvodzovkách, že ano, sa o post, mm -hmm. ale ako náhle ten nový brankár který, budeme předpokladat na to, že hrá nohou lebo máme data, máme scouting hrá nohou a nezlakně sa premiér, že to zvládne v hlave mm -hmm. je automatická jednotka Ako náhle nebude chytať, ok, dáme Davida do brány toho brankára klidně ďalší rok odstrelíme, aj keď jsme mm -hmm. ho koupili a najdeme jiného brankára prostě to, co se stalo v City s Bravom jo. Přišel, bravo, nechytil fakt skoro nic, ani chrípku. Přišel další rok Ederson. Jo, chápu, chápu. No, jo, jako, jako jo, dávalo by to prostě smysl. Dávalo by to smysl, jenom jsem chtěl toho Davida pochválit, protože ten zápas s tím Evertonem byl za mě z jeho strany, co se týče výběhu míčů za obranu, fakt dobrý. Výběhu na a má je klučový zákrok, pojďme si upřímně, jak tam Garnera a vychytal jako způsobem. Jo, spůsob. ty vole, taky. To jsem měl kámo nervy. U tohohle jsem byl nasraný jako svině. Jakolik tam Garner dostal prostoru? Jo, hrozně kámo, kámo, A je, víš, jediný, kdo ho napadal při té střele? Roncek. Jo, Roncek kámo jo? tam běhá. A kámo čtyři hráči stojí na malém vápni a už čumí na sebe a nikdo proti němu nevyběhne. V závěru zápasu. Kámo jsem tady malem rozbil stůl, ty vole, jak jsem nadával. On to dech mm. já chytil, ale já jsem nadával tady snad ještě 20 sekund, jaký jsou, no, chápeš. A, Chápe. a, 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 Roncek, který jo, vole nebrání, tak tam vole sprintuje v 50 po konci kariéry do zádu, vole. <laughs> co. Takže jako to jsem byl nasraný jako svině, no. Mm -hmm. A ty si ještě vzpomínal ten, že jsem si nevšiml Uh, to vybiehanie Decheu, nevšimol, uh -huh. ale já mám presne v hlavě moment, kamera spoza bránky, uh -huh. alebo spoza Decheu, a teraz čaká sa na to, čo Decheu urobí, a zrazu začne vyháňať Lisandra Martíne za chod dopredu. <laughs> tak akože, to jsem si já spomenul, že, uh -huh. že som si povedal, no, že opäť to nerozohral na krátko, ale opäť to ideme vykopávať. Uh -huh. na Ronska. Jo, uh, chápu, chápu. Jo, to samozřejmě to taky není úplně uh -huh. extra, no. A no, takže ten gol má, to bylo vlastně jenom o něm, že jo? To bylo jenom o Dave S Myslím, že jo. United asi už tady nic nemáme, ne? Potom. Ne. Jo. Hele, tak můžeme i k tomu Roncovi, že jo? Jeroncek ty vole. Je to asi první hráč v historii fotbalu, má nový rekord zase. Který dal gol potom, co ukončil kariéru ty vole? To to se, tak. Já si myslím, že se to ještě nikomu nepovedlo. Možná Scholz, ale ten se potom vrátil zase, ne? No? <laughs> ukončil a pak se vrátil. Jo. Takže jako je to takový hráč. A za mě je Roncek prvý hráč, který po konci kariéry obehol aktivního futbalistu. To je pravda. Ty no. vole, jakože skadě on nabral tu rychlost. no, tak on evidentně jako ne, nedával si takovou pohodičku pláže, víš co, hamburgy a tak, ale... Karnevaly. Karnevaly, ale on se asi udržoval <laughs> i po konci kariéry, vidíme, že se udržuje furt. To je jako obdivuhodný, no. Nevím, teda z koho obehol, či to byl Cody alebo Tarkovsky, nevím. Nevím. Alebo krajný nevím, koho obehoval. Byl, ale to obehoval. jeden, se, byl to jeden ze stoperů. Mám pocit, že to byl Cody, ale nejsem si jistý. Jo, je to asi jedno, ale on ho normálně. Jo, tak mu, no, tak jako po konci kariéry obdivuhodný a měl jsem samozřejmě obrovskou radost, že jo, za, za Ronská, a, že no, to tam pustil. Jsem, ale... My se podíváme se na to na Hero, se na to potom podíváme, že jo, tam máme vlastně ten sestřih, takže se na to můžeme podívat a vlastně nebejt tý nesmyslný ruky, tak si připsal i asistenci. Že on... Ale ruka, ruka je podle pravý, ale... <laughs> Jako... Chcem to vysvětlit, lebo veľa lidí to písalo i na internetu. Já, já, vím, já vím, jak ta ruka jak to funguje. Já to výkladu. chápu, ale stejně, stejně je to... Takhle, ještě jednu věc, víš co... Víš co... a to, nebo takhle, řekni to, a já ti pak doplním. Dobře. Každá ofenzívna ruka, která vedě ku golu a je jedno, či je od kolena a následně do ruky, že technický nedostatok, je to úplně jedno. Každá ruka, která vedě ku golu, je ruka. Takže ofenzívna ruka, sa píska inak ako defenzívna ruka. Potom je defenzívna ruka a tam ak napríklad si hráč, neviem, odbrucha, sklepne ruku, hej, sklepne loptu do ruky, to ruka nie je. Ale ako náhle je to ofenzívne, tam nepoznáme, že technický nedostatok je to ruka. Čiže to je zásadný no, rozdíl. rozdiel. A kouké, Zdech, samozrejme, potom boli nejaké zlé a najdeme určite, že aj sa to nedotklo a nebolo to odpískané alebo niečo, ale jednoducho podľa pravidel Rashfordová ruka jednoducho bola ruka. No a teďka koukej, jo? Kdyby to Rashford přihrál Brunovi, který by dával do prázdný, tak ten gol platí. Jo. To že ty pravidla jsou tak kokocky nastavený, že střelec z gólu se nesmí dotknout ruky, ale pokud to nahraješ a někdo jiný dá gól, tak by ten gól platil. Ale Takže jsi si jistý? Na 99%. Mně se zdá, že to právě že někdo že aj ta ruka vydala ku gólu. Ne, ne, já na, se dá, že já na 99% jsem si jistý, protože minulou sezónu se to přesně tohle řešilo. Nevím, v jakém to bylo zápas. nebyl to United, byl to nějaký jiný zápas. A bylo to právě, že někdo dal ruku a, a přihrál to a ten gól byl potom gól uznaný. A ale nebyla to právě jako že ruka, že by to chytil, ale byla to taková právě nastřelená ruka od těla do ruky, a ono hmm. se právě řešilo, že v momentě, kdyby ten hráč střílel, tak by ten gol nebyl uznaný. Ale protože přihrál, tak ten gól nakonec byl uznaný, protože to nedal, uh, jako střelec. Prostě nedává to smysl, ale je to tak. Takže ale nejsem nejsem nevím. 100%, to jsem, to je to se... je to na 99%. Pokud máme nějakého rozhodčího tady, napište nám to určitě do komentářů, protože rozhodčí vlastně uh, typek, který s náma nahrával, tak je rozhodčí, takže on by to mohl vědět. Mm -hmm. Já jen vím, že prostě každá ofenzivní ruka toho hráča, který dá gól, jednoducho je ruka. Jak. Či se to trafí od nohy, od stehna, je to úplně jedno, je to mm. ruka. Čiže Rashfordová ruka, některé lidé písali komentáře, čítal jsem jednoducho, že prečo to je ruka toto od kolena a od nevím čeho. Uh -huh. Ne, ruka, the seat, správně odpískané. Uh -huh. A to je jako, že spoustu fanoušků v některých situacích nezná pravidla, to třeba na stadionu pískali na Antonyho, za to, že ho tam přebrousil Onana mm -hmm. a on byl na hřišti a potom, a potom ne, uh, po ošetření neopustil hrací plochu. No jenom, že jo. hráč nemusí opustit hrací plochu, pokud za zákrok na ní dostane protihráč žlutou, žlutou kartu. A ona nadostal kartu, takže Antony nemusel jako opustit jako by to hřiště, přestože byl ošetřovaný. takže, tak. takže to jsou taky jako pravidla, které ne vždycky, já jsem viděl, že, že fanoušci nejpískali, ale jakože vlastně nedává vůbec smysl, protože ono tam mm. zrasil jako svině. Za mě to byl zákrok jako na hraně redky skoro. Je tam ho fakt zprasil úplně. A, a pak ještě dostal vlastně vypískáno za to. Mm. Bo, taky, taky takový zajímavý. Takže... Takže tak, hele, a co, co ten Roncek? Myslíš si, že Zuz bude příští zápas v základu, nebo jak, jak to vidíš? Jako ty tak si se zranil, tak asi ano. No a tak Sancho je tam furt, že jo? Vylajš furt na hrotě? Tak jako hrál tam zápasy, vyhrál cenu uh, nejlepšího hráče měsíce na hrotu. A to, kámo, to zase, hej, to jsem poslouchal, nevím, kdo to komentoval. Uh, ten zápas United, a mám pocit, že to bylo v Evropské lize, ale. Že to byl hmm. anglický komentátor. Myslím, že jo, že to bylo v Evropské lize, že to bylo piči, teďka si nejsem jistý. No to je jedno, nevím, jestli to byla Evropská liga, nebo jestli to byl minulý zápas. Co byl? No prostě říkal to, že Rashford vyhrál tu cenu nejlepšího hráče měsíce a že tam že ji vyhrál jako útočník a že góly jako útočník dával proti prostě, já nevím, co tam byl nějaký týmy a potom říkal proti, proti Arzenálu. Mm -hmm. Ale on prostě sice v proti Arsenálu začal v útoku, ale oba góly dal skřídla. Potom, co Ronaldo už byl v útoku, že jo? Mm -hmm. A já úplně, ty píčo vole, seš prostě, vole, komentátor a, a, prostě úplně takhle ty, víš, že kámo, jak kdyby se to nemohlo jako zjistit. A on to hlavně zopakoval třeba čtyřikrát, je, už na to měl úplně nervy. Já úplně, kámo, nehrál v útoku, hej, hrál na křídle do píči. A nebo víš, ty, u, ty, ty, goly prostě dával z křídla. Už jsem tam zase byl tady v nervy, tady nadával, že jo? A takže, takže víš, že ty fanoušky zbytečně, protože tohle, když řekneš, tak si to ty fanoušci zase u, u, uloží v hlavě, si, jo, ty vole, dva, dva goly za útočník, ty by měl by hrát v útoku. Že on je v útoku <laughs> úplně jalovej, úplně. A, a ty goly prostě dával oba skřídla, přestože zápas začal jako útočník, kde byl úplně k hovnu a potom přišel na křídlo a dal dva goly, no. To já prostě tady to vždycky, já jsem z toho vyjevenej, ty to nezvládám vždycky. Počkej. Já Ja jednu vec, ktorú pravidelne sa teda rieši, a to je <coughs> kauza Real Madrid. No. Uh, jaj! Ano, uh, to som si musel len otvoriť s bratom. Uh, keď niekedy budeš pozerať futbal, neviem, teraz to dáva Ligu to asi Nová alebo niekto, no. tak je jeden komentátor, ktorý nehovorí, že Fede Valverde, ale Ernesto Valverde. A on to hovorí celý zápas. <laughs> <laughs> brat mi písal, že Ernesto Valverde is back. A já ja hovorím, český komentátor, jasné, každý zápas, čo komentuje. <laughs> Takže Ernesto Valverde je tiež velká legenda. Myslím, Aha. že a Realu Madrid vědí, okay. o čem rozprávam. Takže <laughs> Ernesto Valverde je těž závodník, ty vole. A ne, není jeho brácha třeba Ernesto? Ne, Ernesto je manažer, ne? Ernesto z Barcelony. A jo, ja jsem idiot. Hm? Jo, <laughs> <Yes, to> je... <laughs> zradil Barcelonu. Zradil Barcelonu, drhky to za, za Real Madrid. Pojď tu Chelsea. Yes, Zradil Barcelonu, utíká ještě na křídle. Uh, ch, ch, ty vole. Christopr Vivel bude mít v Chelsea na starost data i scouting. přičemž jimž Graham Potter i jeho specialista na nábor Kyle McEuley mu bude neustále k dispozici. Společnou práci poté bude Vivel konzultovat s majiteli klubu. Uh, říkali to, nebo bylo to v Telegrafu. Uh, No, a měl by být teda technický uh, ředitel, přičemž Chelsea pořád uh, hledá sportovního ředitele. Uh, což... Ale to myslím, že Čávo vyvel je z Lipska, tak se jo, jo, ale už tam skončil, už tam není. Jo, jakože mali nějaké nezhody, že vraj jiný uh, pohled na, na fungování, nebo něco také, tam bylo mm, oficiálné. Mm. Ale ono to možno bylo i také, že už se do toho zamontovala Chelsea, tak se nějak takto rozlučili, že máme rozličné pohledy a. Přesně tak, no. Mm. Taky si myslím, že to tak klidně mohlo být. No. A potom Denis Zakaria zatím neodehrál ani minutu a v tuto chvíli se nachází ve velmi obtížné situaci, přičemž jeho příchod byl přáním Tomase Tuchla, ale Graham Potter hráče nevyužívá a nedostává se na, ani na lavičku náhradníků, zí bude o jeho situaci brzy jednat. Uh, hele, ve finále je to hostování, takže asi se to dá jako akceptovat, ale prostě víš, že Zakariu přivedli poslední den přestupáku a den na to nebo dva dny na to vyhodili Tuchela. Mm. Ale je, to pravda. ale je to hostování ve finále, takže asi jako OK, že ten hráč tě tolik nebolí, ale i tak... Tak prostě... nebolí, ale pesle si z Dakary kamarád, Ako, že jdeš do Chelsea s tím, že tě hmm. chce manažer, hmm. a vyhodí a jiné, ty vole, ne, aby se ho hrozně No jasně, a neodehřeš ani minutu, tak ten alba aspoň hraje, že jo? Že no, tak Alba bude útočný číslo jedna, že teda celkom chytil formu. Mm -hmm. No, ale taky jako nemusel, víš, taky to bylo, přišlo kvůli Tuchlovi, prostě, že jo. Prostě tak jakože jo, ale zase je to stále Alba, jakože má tam nějakou historii. Mm. A tak očekává, ale Zakaria taky není ale no, ja. vůbec špatný fotbalista. Problém je, že Tuchel chce hrát úplně jiný styl fotbalu, nebo Potr chce hrát no, úplně jasné. jiný styl fotbalu než Tuchel. A Zakaria je prostě bojovný typ hráče, ale není to kreativ, kreativní, víš, co no, fotbalista, co, který bude chtít prostě Potr. Takže, takže to ale jako pro Zakáryho samozřejmě škoda a hlavně kámo ještě vole zakáry. ale když přišel do Chelsea, tak tam vydával nějaký rozhovor, že, že je konečně v top klubu a že Juventus tam hraje ostře tabulky nebo je něco takového, že by měli vyhrávat tituly, že je rád, že je konečně v Chelsea. <laughs> po půl roce no. to byl A teďka se tam bude muset vrátit. No, na, on na 99% podle mě půjde jinam. Kary, mm. že, že, půjde někam jinam, ale je to takový jenom taková vtipná, <laughs> vtipná ta uh, historka. Mm. Takhle, takže, takže, s tím. A kámo střed zálohy Chelsea bude zajímavý. Já si myslím, že tam se budou dít hodně velké věci. Protože Kante možná půjde pryč. Po podle mě půjde Kante a Jorginho. Hmm. A oběma ale končí smlouva po sezóně. Jo, pojdu zdarma. To je úlet ale. Tak vidíme, že Čukvu dostával priestor šel z lavičky, hmm. je tam Geleger, je tam Mal, je Loftus. tam Kovačič, je tam Loftus, Šalobach může na Česku, víme, že už to zkoušeli. Jednoducho, Zakaria nebude hrať a podle mě to schytá i Kante. A Žoržíňo, no. Hmm, ale ty vole pustit nebylo by mě bylo, bylo, lepší prostě zkusit lednu aspoň za něco speněžit, no. Ty vole, za čeho toho Kanteho? Nevím, kámo, kdyby za ní měli dostat 15 mega, že jo, tak prostě furt dobrý, že jo. 15 mega? Tak jako necháš ho doběhnout sezónu, kde už ho stejně nechceš a pustíš ho zadarmo za půl roku. Za mě teda mnohem rozumnější ho prodat. I dobrý, 15 je možná extrémně málo, ale i kdyby to mělo být 25, Jo, ale za mě i... Málo? No. Ty vole, jakože kolko by bys jel za Kantého Jak si pýtat? To, jako tobě přijde 15 hodně za Kantého, jo? Ty vole, však Čávo nehrá ani pořádně futbal, že je nonstop stop zraněný. No to jo. S roč... poločným kontraktom? Kámo, však za 15 musí být No, jakože podle mě za... za pa... viac, kámo, abychom v žilky dal věci za Kanteho, jako 15. Kámo, za 15 bych ho okamžitě chtěl do United. Co by tam robil pro Boha? No byl by jako backup, že jo? Byl by backup za Kasemira, ale 100% bych ho tam chtěl. No jako určitě. Jako za 15 mega, kámo? No já ne. No, ve, finále on by se nechtěl A... dát náhradníka, takže to je asi jako jedno, jo, ale, ale myslím si, že, ty, že budou týmy, které se o něj pro poperou. Pff. Asi jo. No určitě, kámo. Má 89 v FIFA. <laughs> <laughs> a usmívá se na bicykli. Ne, asi. Greenpeace a jeden, nusný. Yes. Zachraňuje planetu. Je, yes, asi tak. Já bych som kanteo, no nebo bych som z toho hotový. No hotový no, bych z toho taky nebyla určitě lepší, než když tam běhá Fred. Nevím, ale aspoň Fred má aspoň ono, jak se pově no, taky... s Kasemirom. No to jo, a oba dva se usmívají, no. Ne, fakt ne, kante, ne. Hmm. Stačilo. Ale zajímalo by mě, kdo do Chelsea půjde, protože oni určitě taky budou mít zájem o Bellingham, ale nemyslím si, že Bellingham by chtěl do Chelsea. Pojdu po Declanovi. A nebo, hmm, ten Declan by byl zajímavý a ten bude stát taky ale raketu jako prasa, že jo? No? Jo! Ale asi, ochotná... asi volíš i asi volíš pod Declanovi od začátku, keď víš, že nemá šancu na Bellinghama hmm. a uchmatnu čím skoro Declana, jako <laughs> bojovat, ty vole... Tři měsíce, nebo dva měsíce se bude řešit Bellingham a nakonec někdo ti vyfukne Ryza, věš. A ty nebudeš mít ani belinkem. <laughs> jo, to je pravda. No. Jo, jo, já to chápu. A hlavně Rice chce do Chelsea, že jo? Jo, určitě, ano. Budeš tam svou moc povídat s Mountem. Jo. Budou natáčet Na spolu TikToky. Hm? Liverpool versus Arsenal. Arsenal zdolal Liverpool prvýkrát po štyroch ligových prehrách, kterých má celkové skóre 1-12. Na domácom štadióne uspel vo všetkých 5 doterajších zápasoch a 24 bodmi na čele Premier League sloník náš. Pre fanúšikov týmu, který bol v nedávných sezónach napriek každoročně vysokým ambíciám za ligovou špičkou, ty vole, Arzeno mal každoročně vysoké ambície? Ty kokos, OK. Je to príjemná zmena, jo, súhlasím. Viacerí z nich veria, že by súčasný tým trenera Artetu mohl vybojovať ligový titul prvýkrát od roku 2004 tu by som sa zastavil. Čo vravíš ty na Arsenal a ligový titul? Dneska nahráme aj podcast mimochodom o Arsenale. Mm -hmm. Tam to určite rozoberieme. Ale je to pre teba reálne? Ne. Dobre. <laughs> Já jsem toho opravdu velkým fanoušikom Tak jako, byla, hele, byla by to prdel To musím uznat A upřímně, kdybych si měl vybrat, jestli vyhraje si, titul Arsenal nebo City Tak jedno z je To je jako to kluci z Arsenalu, let's go fanně, vám, jste moji kluci A vole, jste můj nejoblíbenější tým já, Ale... mám tu šatní, já mám tu na šatníku už jakože šál nachystaný Kokos, bych Arsenaal. si koupil dres toho granita šaky Ty kokos, tak to je já asi a ne, ty bys si Zinčenka, protože kvůli němu. A ah, Zinčenko. Kvůli němu koukáš Máš koukáš nárzenal, že jo, jinak se nekoukáš. Teďka nehrál, že jo, proti Liverpoolu, jak doufám, že se nekoukal. Pozeral jsem. Koukal si, jo, a Zinčenko. Mm. No, a, takže porušuješ, tak koukáš, když tam není Zinčenko. Takhle, je tam Zinčenko a další jiný fotbalisti. No, jasně, no, takže. No. A když je tam o Zinčenka, tak pozerám to ještě radši. No, jasně, tak... to by si byl blíž televizi, že jo. Úplně. To bys byl úplně nalepený. <laughs> nalepený. Zinčenko ten tahá jako dřív Ronaldo. <laughs> No, víš, že dotáhá v lík nejvíc, no, Halanta Zinčenko, na na ty se chodí koukat všichni a tyhle dva, no, a, a co se týče Arsenal, hele, já vůbec nevěřím tomu, že vyhrál titul, ale budou vysoko, fakt, i s Liverpoolem hráli fakt výborně, zase to byl skvělý fotbal a vyhráli, o, možná to může vypadat, že trošku šťastně, ale za mě byly prostě jasně lepší. No, byli no. prostě lepší než ten Liverpool, zasloužili si to víc. Ta penalta byla taková, že ty vole, tch, jako asi si to obhájí, jo, ale bylo. Hlavně takový... ta neodpískaná byla podle mě, <laughs> v Čípruseru. Uh, tam teďka si nevydavuju, jaká to byla. Ruka Gabriela, první polčas, myslím. Jo, tak to si ani nepamatuju, ty vole. Ale on, on byl u mě, kámoš, první poločas, takže já první poločas jako koukal, ale koukal jsem bez zvuku. A my jsme, my jsme kecali, víš, takže byl, byl u mě jakoby... Mm. Tam byla prostě ruka, která podle mě že mála být pískana. Mm -hmm. Nevím. Jo, Ten už vím, som... už vím, od ty to jo? šlo, už vím, jo, už Tak vím. vysoko má prostě tu ruku na těm jo, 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 souhlas, jo, to si, už vím, už vím, už vím. Takže uh, to asi, to asi mohl. A, ale, ale jako souhlasím s tímhle a, a ten fault, já nevím, za mě, jako dotkl se té nohy, ale nebyla tam intenzita. Já nevím, jestli bych tohle pískal jako penaltu, no, bylo to takový hodně hraniční, že. Kokos nevím, nevím, nevím. Ale odpískal to. Ne? Ale odpískal to a obhájí si to. Nemůžeme říct, že by ta penalta byla jako nějaký bullshit, že by se nemělo. to určitě ne. ne. Ale byla taková, že ty vole, nejsem s tím úplně jistý, Ale prostě mm. Arsenal byl lepší. Měl jsem mnohem lepší pocit Arsenalu A kdybych si měl během zápasu sedět do vyhrá, tak bych si učil sejít na Arsenal, protože byli prostě prakticky ve všem lepší. Mm. Opět by som možná tak skritizoval Trenta. Nadal opět velmi špatný zápas. Hmm, co hlasím, no. Tam ten druhý gol s Hendersonom, nevím, co tam robili. To, to byla tragédia. Fakt, to, to byl děs. A priznám se, že nikdy jsem nebyl fanoušikom Joe'a Gomeza na pravom bekovi, ale here we go. Jo, ale, ale jakoby jenom jenom ještě tomu dodám, že trend nestřídal kvůli špatnému výkonu, ale kvůli zranění. Jo, nakonec kvůli zranění, potom vlastně pojel klop. Ale aj tak by se mu prostě dal dole a další zápas podle už nemal hrať už to je moc, jednoducho aj ten trend potřebuje asi nějakou poriadnu facku dostává facky z repre ale aj od klopa by asi zasloužil jednu takovou poriadnu čiže zlý výkon a kámo a salach, toho těžká věda, ty vole Tomiasu hmm. jak ho tam zdrtil, ty kráso souhlasím no Salah neviditelný neviditelný, celý tak, no. zápas neviditelný a zranil se ještě dias vy už možno viete na kolko, my ještě ne, Ale vy si predstav, že se ještě ten dias teda zraní na nějakou delší no To by byli v prdli. Já teďka jenom chci vyhledat, protože někdo nám psal do komentářů zajímavou věc. Já si mm -hmm. to jenom potvrdím, pokračuji dál, já jenom, aby lidi věděli, proč jsem na telefonu, tak já tady hledám toho Salaha. Uh, Poklidně ještě, ještě, na tohle téma, klidně. dej mi třeba... Jo, čiže vlastně třeba. jakože Salah velmi jakože zlý, tak neviditelný, on vlastně v nějaké 65. jak se nemýlím za stavu 2-2 ještě to asi bolo. Uh, Ak si dobře pamětám. Něco takového, no. Něco také, a to si nevím představit, že by kedy si Salah striedal za stavu 2-2, že to byl hráč, který nikdy nešel dole. Mm -hmm. Potom nějaký další z toho zápasu Martinelli, tak ten, čo tam vystrájal, tak to bylo neuvěřitelné. Jo, hele, můžu, můžu jenom? Jo. Uh, to, já jsem si to jenom chtěl potvrdit, že někdo to psal jako do komentářů, já jsem si to jenom teďka chtěl ještě potvrdit, abych, abych tady neplácal píčoviny. Uh, tak uh, Luis jako opivovaný a legendární uh, nejlepší hráč na světě, Luis Diaz, ve své fenomenální formě, má letos 4 góly a 3 asistence a tragický Salah, který ho tady teďka kritizujeme, že a je samozřejmě jako nejhorší a hlavní problém Liverpoolu a je to prakticky asi jeho nejhorší kariéra od doby, nebo nejhorší sezóna kariéry od té doby, co odešel z Chelsea, tak má pět gólů a čtyři asistence. <laughs> <laughs> tak jenom, aby jsme pozdravili tady Diaze budoucího vítěze Zlatého míče. A... Jo, ale zase třeba uznat, že Diaz fakt má kardě, Ale jo, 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 Diaz tým, má si to získává. a vypadá líp, vypadá líp u Jo, určitě vypadá líp, lepši. Lepši. určitě. Ale ve Tako, finále to, že vypadá, že tam rozhoduje zápasy, že jo? Já vím, ale včera tam Diaz bylo cítit. A Salaha ani Salaha ani nebyl byl jeden zápas, že jo? Chápeš, já, jakože... Já rozumím, já rozumím. Jakože Diaz fakt drie. Diaz fakt drie. Já s tím já souhlasím, ale furt prostě... Jo, prostě... To je jako když se prostě vždycky právě kritizovali, jakože Messi Roncek se kritizovali, že pár zápasů nedali gola nebo tak. A... Ale ve finále prostě měli furt brutální statistiky. Víš, že, hmm. že jsi si je porovnal a, a oni byli úplně v prdeli a ve finále byli furt nejlepší střelci ligy. Víš, takže to, to bylo, to je jenom takový porovnání, že Salah už je podle mě na té úrovni, že že on musí totálně táhnout a musí všechny úplně drtit. Jo a, a ještě jedna věc, to je trošku mimo, nevím, máme tam téma City nebo ne? Ně. Nemáme, tak já to doplním tady, protože on se to docela hodí, tady k tomu tématu. Uh, Haaland, ty vole, uh, překonal goly Luise Suáreze v Lize mistrů. Jo. 27 gólů dali jenom Luis Suárez za celou kariéru. Jo, tak to je, tak to bylo, nevím, aspoň, či ty si to rozprával, ale mm -hmm. já, ja, keď to robil videa, tak pravidelně jsem o tom rozprával, že Suárez a Liga Maestro nikdy nešla k sebe. Tajustý. Ty, ty, si a... to nevěděl? Pose Suárez nikdy nedával góly v Lize jako, Majstro. Nepo... Já, si si já, si, já si to nepamatuješ, já si to no. Já si to, jestli si pametáš, že se kecelou videa, někdy jsem rozoberal, tak hovorím, mnoho Suárez v Liga Majstrov, že fakt uh -huh. někým starším videu to zaznělo. Jako a... určitě i, i v nějakém mém jako sto pro, ale prostě to jo. už je tak dávno, že v tolik jsem toho řešil, že Čím už mě to, to, mě to mě to, až tak nepřekvapilo, fakt já to mám prostě zafixované, Suárez nikdy nedával góly v Lize Majstrov. Mm. To fakt mám taky fix na to, že Suárez brutálne čísla v lige, prostě on tam drtil 60 gólov v Barcelone, mm -hmm. přišla prišla Liga majstrov, Suárez nič. Mm. Fakt to, to, že toto ma ako vôbec neprekvapuje, lebo to je asi známe, že ten Suárez... To jo, ale zase za celou kariéru, když Haalandov 22. Jo, tak... Nuž. No. Nuž. Nuž. Mimochodem, jinak joke, že Pepa Guardiolu prestala bavit Premier League, tak sa rozhodol, že vychová si ty manažéra Potom ho dostanou do jiného mustu, aby mal nějakou konkurenci. <laughs> <laughs> a ještě jen prodal Zinčenka a Jesusa, že no, tak jo, chodte, boci tam chceme konkurenci. <laughs> to, to je dobrý. Prostě 3D šachy. No, on prostě viděl v Bayernu, že když vykupuješ konkurenci, tak tak pak ne, tak pak prostě žádnou konkurenci. Vyhráš jako maestro. No, no, je to no nuda. tak on, on dělá opačnou taktiku, tu konkurenci si vychová a ještě ji posilní. Je? Je to tak? A, Je vejem, a cikávať... vejem, že on mohl mít oba dva nejsledovanější hráče Premier League a jednoho pustil do Arsenálu. Je to tak. Prostě nechal si Halanda, který ho jako koupil, že jo, a Zinčenka pustil. Že jako... Shoutout tu Guardiola. Ne to tak. A jestli Václav Tom krásně to urobil. Jo, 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 jako pěkně. Jo, klop. Bolo by na jedné myslet si, že bojujeme o titul, no? Klob, jo, to by bylo hodně na jsme v ťažkej situácii a chceme se teď to dostať. Hrali sme proti lídrovi tabulky, ktorý je vo forme, no my sme dnes ukázali veľa nedostatkov. Poznamenal klub, ktorého tým získal z uplynulých troch zápasov iba dva body za remízy. A to je to, čo som vravil, že jednoducho v tom podcaste o Liverpoole, že fakt Liverpool čakajú náročné zápasy a to byl právě ten Brighton, to byl práve ten Arsenal a teraz ešte City. Kámo, ešte City ich čaká. To je v prdeli jako ten los, los mají těžký. No, každý v Premier League má prostě těžký. takže. Jo, ale v jakom jsou rozpoložení? No, jasně, jasně, to, to, jim vůbec nesedí. Já jsem zvědavý, jak, jak dopadne ten zápas s tím City. No? Já, já jsem jim upřímně mm. s Arzenálem docela věřil teďka. Já je... Já jsem byl jednoznačně tým Arzenál. Fakt. OK. Já jsem jim docela věřil, protože jsem si říkal, hele, to bude ten velký zápas, který je nakopne. Mm. A dost mě to jako překvapilo, že ne, že prohráli, ale že byli že je prostě Arsena tak a přejel. Mm -hmm. Já si jinak brusím zuby na víkendový tiket, mm -hmm. alebo i na akože, Liga Maestro tiket. Okay. Mám také, že po dvou rokoch jdeme asi v a po roku jdeme No. A právě mám v hlave, že prostě domáváme uh, proti Liverpoolu handicap. Že jednoducho si tých rozbije hrozným způsobem. Kámo, já keď si představím toho Haalanda, mm -hmm. že hrá proti to obraně, jakou jsme Ako vidíme. A mm -hmm. dobré, možno nebude hrát trend, ale to je jedno. Celkovo ten tým brání zle ako celok. Mm. Keď si tam predstavím toho Halanda s tím De Bruyne a Kancelom, čo mu tam dávajú lopty. A aj keď sa stútri na toho Halanda, tak ten Foden tam drbne tri. <laughs> jo, Kámo, to bude hrozné porno. já prostě jdem do handicapu. Já do handicapu. Yes. Já budu koukat ve Vídni právě, já budu, já budu ve Vídni A, no, buď budu ve Vídni, anebo, nebo přijedu v neděli domů, to nevím. Mm -hmm. Ale přemýšlím, že bych si tam zašel někam, někam do hospody ve Vídni a, a podíval se jako možná tam na ty zápasy. No. Tam si šnicel. Ne, já si tam si šnicel. A půjdu se koukat, nevím, buď, buď prostě pojedu v neděli ráno, anebo a tam dokoukám ty zápasy a pojedu až v neděli večer, uvidím. Možná mm -hmm. bych se mohl tak, aspoň se podívám po co a uvidím, uvidím ještě, jak to, jak to vyjde časově a tak. No jo. No a Sky Sport dále. Záležitost o rasovém napadnutí Hendersona voči Gabrielovi byla postupena na FA. Rozhodca Oliver odběhl počas prerušenia hry k obom a něco jim vysvětloval. Malo se jednak o rasový útok na Gabriela zo strany Hendersona. To jsem popravdě absolutně nezaregistroval, vůbec. protože to je úplně novinka. To taky. A to, jako já jsem viděl, že odběhl ten rozočí, Jo, tam se to, tam já myslel, že kecali... uklidňoval. Jo, já jsem tě myslel, že jich právě uklidňoval. Uh -huh. Tak, to, tak vůbec... to nevím o tom A Gabriela víc, to bylo na Jesusa e, nebo na stopera Gabriela? Uh, Gabriela stopera. Aha, a co mu jako řek, nevíš. Pro mě je to úplně novinka. Já jsem tam nikde na internetu nezachytil, ani nikde. Takže nevím ani oču, je fakt, že teraz teď hotový z toho. Jo. Nevím. Jo, a pak tady další správa ještě, no. A poslední správa. Zranění Luisa Diaza a Trenta má být vážnější a očekává se delší stopka... delší stopka, bodka. 3 až 4, 4 měsíce bude chýbat i Artur, který se podrobí operaci. Tak Artur se takový jeho hrozné v tom Liverpool. Jo, Artur zkušeně výborný. Myslím si, že přestup Artura dokumentuje krásný sezónu Liverpoolu. Úplně. Jakože to velká paráda. No. Jako já upřímně už ty vole snad i přestávám věřit, že oni budou v té top 4, ty vole. Ty vole, to ti trvalo až jeden zápas. No jakože já jsem prostě nečekal, že zas takhle... Ty vole, jakoby, kolik mají bodů a mají, ale je to v pohodě, je to pět bodů na United prostě, to je hrozně málo. Ne, furt, furt, furt to, je to hrozně málo, A ty věříš, prohrajou s tím asi ty, což asi prohrajou, no. tak už to bude osm, no. A zápas dobrý pro United. Ne, ne, mají stejně. <coughs> Hej, aha, sorry. Ale Liverpool tam má, myslím, odložený zápas Chelsea, jak se nimi. <laughs> No, jo, se, jo, jo, no. <laughs> mi zdá, Oni jako něk některý týmy mají 9, že třeba Arsenal má 9, City jo, má 9, jo. Tottenham má 9. Mm, mm. Takže jako... Kámo, není to prdel, a když se fakt zraní ten, ten Díaz ještě... Mm, ten Díaz jako by taky mohl chybět, no, takže... Jako pro mě nejlepší dokumentace je ta, mm -hmm. že reálně aktuálně ťahá Firmino. No, to je ono. to pro to je... mě dokumentuje těž vynikající sezonu Liverpoolu, mm. protože kdybychom si vybrali z tej ofenzivných hráčov, že koho predať, tak Firmino je prvý. Určitě. U každého, ale to je u mě. Hej? Mm -hmm. A on reálně těhal Liverpoolu této sezóně, mm -hmm. to je brutálne. No to jo, no. To je úlet. Ale tenhle zápas se mi líbil i, i Darwin, měl tam jako dobrý momenty, takže já věřím, že, že on se jakoby i chytne. No. Nebo Doufám, doufám, že se nechytne, ale měl tam potom mě nějaký jako dobrý momenty. Takže. Já mám jednu stávku, že golo jako a já mu fandím. <laughs> Jsi největší král. <laughs> to je výborný. No. Tým Darwin. No. Tým Darwin, no. Ach jo. Tak ještě má priestor, no. A tak jako já ho mám taky v třetím nejlepším střelci snad, že jo. Jsem tam jebnu. Jo, já mám Halanda potom v prvom, takže tam jsem celkom v Chile. Tam si hodně vpory. Ale máme jednu stálku, že ty vole tým Darwin proti Halandovi. No. no. to, to je velká věc, ty vole. Skurvená recesia. <laughs> Uh, manažer Nottinghamu dostal místo vyhazovu novou smlouvu. Nottingham jo? vytvořil v létě anglický rekord v počtu příchodů v jednom přestupovém období, ale ani 21 nových hráčů mu nepomohlo k více než dosavadnímu jednomu vítězství. Britská média proto tento týden začala spekulovat o tom, že Cooper dostane vyhazov. Vedení však 42-letému kouči projevilo důvěru. Je pro nás nyní důležité soustředit se na fotbal. Všichni uděláme maximum pro to, abychom pomohli týmu vylepšit postavení v tabulce a předvést kvality, které nás při Vedli do Premier League uvedl Nottingham v klubovém prohlášení. Za mě hodně sympatický krok. A neříkám, že nemůže v únoru letět, ale hodně sympatický krok, který jo, sice může vypadat směšně, možná i je. Ale mě to ukazuje jako možná nějakou nějakou. Ty vole koncepci v tom klubu, že jasně ono koncepce, když koupíš 20 nových hráčů, není úplně dokonalá. Ale tam třeba povedať, že uh, Nottinghamu strašně mnoha hráčů odešlo, oni mali strašně mnoha hráčů na hostování. Mm -hmm. že ty hráči jim potom podcházeli a oni museli nakupit mm -hmm. nových hráčů. A veji, čiže... Ono, víš, na, na druhou stranu přijetě 20 nových mm -hmm. hráčů a dělej s tím teďka něco za Kámo, 20, to, to... Je to je nemožné, to je nemožné. Jsou všichni noví oni se ani neznají. No, jí, no, do, do teďka nahrává a řekne, ty kdo to je, vlastně, no, to je nějaký nový. No právě, že ani, ani já, ten Cooper, že nepoznají ty všetkých hráčů. No právě, <laughs> no právě, takže jako je jich prostě hrozně moc a za mě tohle je dobrý krok, je to Borec, který je vytáhl do Premier League a, a neřeknu, kdyby se stalo pár přestupů, ale prostě tam vyměnil kompletně úplně celý kádr. A... Já tady doufám, že ho po dnešnou, respektive pre vás po včerejším zápase z Aston Vilo vyhodili. <laughs> Takže mu prodloužili smlouvu a no, no, to bylo geniální. podle mě. Jako, to by bylo jako hodně Watfordový. To by se dostali do vod, <laughs> na Watfordskou univerzitu, ty vole. <laughs> na Watfordskou univerzitu, ty vole. Kako, by byli pr první tým, co to dostali, dostali. Oni by už aj normálně, jako jak se to pově, měli uh, malý tuto. Vy uh, přeskočili zkušenou uh, pětku. <laughs> jak se to volá? anglický výraz, jakože uh, graduation. No už by ho vyštudovali prostě. Jo. Vyštudovali by Watfordskou univerzitu. Jo, rovno, no. z fleku prostě hněď. Yes, yes, yes. <laughs> no. A co to stávka s tím Jesse Lingardom? <laughs> no, to bylo Ty No. nějakých no. no. 8 plus 7, či kolbouc? Já nevím, já tam dám, myslím, že dohromady snad 15, ty vole, věc takový, jo, ty vole. To je v pohodě, že bych si. Podívej se, jako válí Hálan, tak proč by nemohl zavolat Jesse Lingard? Ne, asi. Lingard se ještě rozjede. Jo? Já mu věřím jako ty Darwinovi. <laughs> jakou dáme další stávku? Důležitě jsme nemali žádnou stávku. Nevím, jakou chceš, napadá něco? Ani ne, zatím. Taky ne, právě. No. S tím Arsenálem by tam něco mohlo být dobré. Tak pojďme s Arsenálem, vyhraje Arsenal titul. No, tak... <laughs> <laughs> Ale může být možno do na City. Tam nenajdeme nějaký kompromis. Tak kolik? Já si myslím, že to bude. No, jsem zase, zase tak opantaný těmi terajšími výkonami, že ten sloník on spadne prostě. No. Hmm. Meně jako 12. To se může stát, do toho nejdu. Hmm. Oni, oni, teďka hrajou fakt dobře. A, no právě, a, že, ale není to, ale je to sloník. Ale to sloník. Já vím, ale je to sloník. Já vím. já věřím tomu, já jsem naprosto přesvědčený, že nevyhrajou. Protože oni, jde no, by to... oni i vedli o pět bodů ligu o, o, jedno kolo před koncem, tak to ještě stínou ztratit. Takže... Finančné <tějí> fair play, já nevím, mám ne, si... <tějí> Nikdo Někdo by jim odečet body, nebo něco by se z toho prostalo. Takže... Takže tím jsem si jistý, že by to prostě nejebali. Ale také těch 12 je docela reálný. Oni fakt hrajou dobře, jako. Že fakt jsou hmm. dobrý a, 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 jako nebýt City, tak hrajou nejlepší fotbal v Premier League. Takže těch 12 je zatím reálných, ale samozřejmě uvidíme, no to ve finále může být 9. jo? No jasné. Uh, Paříž 1. Uh, to je asi moje. Jo. sekunda, musím takto tu naskrolovať. Lorient potvrdil výbornú formu, keď v tom kole najvyššie francouzské súťaže z na pôde stát Brez 2 -1. slavili šestý triumf v sérii a poskočili na druhú priečku tabulky pred Marseille. Na vedúci Paris Saint-Germain strácajú iba bot Team Lorient. PSG iba remizovalo v sobotom zápase 10. kola francúzskej ligu na hrysku Stade Rez 0, 0 Líder tabulky dal od 41. minuty bez Serchia Ramosa, který dostal žlutou kartu za fal a následně ďalšiu žlutou za protesty. Kla Klasik. Ramos je klasík. Ramos je Ramos je klasík. Z viezdneho útočného trolíska nastúpil v základné 11. KP, iba Kylian Bape. Nejma začal na lavičke a nastúpil až v 57. minúte. Lionel Messi chýbal hostům pre zranenie lítkového svalu. Co týka Mbappého tak výkon nič moc. Hej, jednoducho nie je to také dobré ako v minulej sezóne. Jednoducho Neymar Messi sú kľúčovejší aktuálně pre PSG ako Mbappé. Ale zas vždycky jednoducho je tam aj ta mediálna kampaň proti Mbappému. Mm. Ale je to aj pravda z tej časti, že prostě Neymar a Messi fakt majú aktuálně väčší vplyv asi na hru ako Mbappé. Mm. Na druhej strane, keď hrá za tebou uh, to tam hral Sarabia s uh, Solerom, myslím. Hmm. Asi Sarabia, Solar, tak jakože těž nič moc, hej, jakože hmm. keď má za sebou Messiho Neymara, tak asi skôr dáš góly a nějaké Ačka. <laughs> Takže asi tolko k tomu, no a nevím, jakože nejednoducho to, co robí Paríž, jako to vyzerá na ihrisku, to zostava, ty nákupy, zase další zase rok dávali zmysel už se to stalo viackrát, dává mi to zmysel aj teraz, hmm. ale ja už ich nechcem nejako brutálne hypovať alebo brutálne pasovať do nějaké pozície, keď proste príde Liga majstrov a fakt, ja, ja nechcem byť taký, že dehonestujúci voči francúzskej lige, ale já jsem to povedal, Minulý roku som prišiel s tou myšlienkou, že jednoducho sezóna P, že začína vo februári. Decid. Hmm, to také je proste, ale no, to není nějak dehonestující, to je prostě fakt môžu drhiť teraz najlepší futbal, môžu úplně dávať bomby, hej, môže Neymar hrať parádny futbal, ako hrá, môže hrať Messi parádny futbal, ako aktuálně hrá, ale jednoducho, keď vypadnú vo februári v Lige majstrov a jedno úplne, že s kým vypadnú, bude to neúspech. Všeobecně mm -hmm. brané. My, my, to budeme akceptovat, keď vypadnú z City. Mm -hmm. Ale všeobecně ty prostě hráči dostanou bídu, dostanou bídu od fanoušiků, dostanou bídu od médií a jednoducho bude to další neúspěšná sezóna. Je to tak, no. Necít. Takže asi je úplně jedno, jako borci hrají teraz, je to Oni mají vlastně jedno. iba přípravu. Oni mají iba přípravu, v podstatě. Jo, oni se připravují a v únoru jim začíná sezóna. Mají zase nejkratší sezónu, to, to nevím, proč Neymar vlastně říkal, že by chtěl někam do MLS, že tam tři měsíce volno. Hmm. Tak to on tady v Paříži má skoro. 9 měsíců. A je to jeden z dalších důvodů, proč prostě si prostě nevím představit Pedriho v Paríži. Nikdy, kam? Tak by se tam hrozně nudil. Ty jsi kokot dvěpanej. To bylo dobrý, ale to cením. Velká pochvala SO tu velko. Je to tak? Je to tak, velko zabelo. <laughs> pochopí a iba vybraní ľudia. Je to tak, je to tak, ale my chválíme tie, co pochopí. Ty, ty voláš ten Pedri, No, ja myslel, že tej dovolené už preč. Ne, ty vole, my až do Pedru, ale máme dovolené. Ty vole, to se běháš jak <laughs> šílené, si teď. Zkracuješ, skracuješ, ty vole. Běháš kopce, ty vole, tam běhá schody na Eiffelovku, ty vole. Šabe Alonso ale Leverkusen. Šabe Alonso hned při své premiéře slavil výhru, jo, mohl slavit výhru 4-0 nad Šalke. Uh, Bayer, tehdy uh, Bayer tedy poskočil nad sestupové pásmo, ve kterém Šalke se i po devátém kole. Šaby svoji trenérskou drahu odstartoval u mládeže Realu a poté od 2019 vedl rezervní tým San Sebastianu. Působení v Leverkusenu pro něj bude prvním angažmá na nejvyšší úrovni. Jako hráč byl profesionál absolutní světové extra třídy, řekl na adresu nového trenéra Rolfs. Je to inteligentní strateg a jako hráč uspěl ve třech z největších evropských lig. Tak klíčový samozřejmě. Tam prostě rozhodu, jaký bude trenér. Ale... No, super. No. A ten pirlo, ty vole, ty vole, tak já jsem uspěl, tak jsi vydal jsem mistr světa, ty vole, a neuspěl jsem to, měl jsem si, že ta naprostej král, ty vole, <laughs> A, a trénoval jsem tady Janský ligá, to, že se ti než neží, neží, to, Ty trénuješ ve, ve Španělsku. Ale ne, v Itálii, ale je to jiný. Nelepilo to. Nelepilo to, je to tak, Tak samozřejmě no, no. jako zase Ronaldo tam byl, že jo, takže problém, že jo. <laughs> jo, ja, to je pravda. Ne, no. prostě, kdyby tam nebyl Ronaldo, tak Pirlo má úplně jinou kariéru jako trenér. To jako všichni jo. víme, to se shodneme, ne? je to pravda? No, cože? To je jasný. To tak Ronaldo je. byl důvod, protože to nelepilo. No tak on mohl samozřejmě za to, že on zkazil vlastně perlovou celou kariéru. Teď ať až, až už půjde kamkoliv, tak už to prostě nikdy nebude lepit. Jo a taky to manažerov, kteří byli výborní a hráči a uspěli v věcerých ligách, najdeme kopu. Je to a tak. Je to vlastnost prostě pro manažera. Tak. To prostě podějí se prostě na guardiolu. Jose Mourinho prostě nehrál nikdy fotbal na profesionální úrovni a co to jako manažer? To jo, ale cestoval kámo ten <laughs> jako tady jezdil furt, ten vždycky dovolená, Londýn, tady toto, pak jezdil do Španělska, že často, takže on to se měl zmapovaný, mm. tu Evropu, pozor. <laughs> to jako, to není sradá tohle. To jako, že... to v tomhle šabě Alonso je podobný. Taky taky <laughs> cestovatel. Je to tiež Mimochodom v rozostavení 3-4-2-1. Štík nastupil mm. na hrotě, hložek na lavičke. Uh -huh. A neviem, či takto plánuješ, aby hrať dlhodobo alebo nie, ale ten manažer predtým, neviem ako sa volal, on hral 4 2 3 1, že tým pádom tam bolo o jedno miesto viacej uh -huh. pre hložka. Ak bude hrať tento takto, tak jedno miesto pre hložka menej. No, môže byť. To jo, a tam vlastne jedno miesto je šik, jedno miesto je diaby a to prakticky tam zůstává jenom jedno že tyhle dva budú hrať furt. Jo, a je tam Hacen Odoj, Jo, ale ten v lednu půjde zpátky do čeho zí, pravděpodobně. Je tam Pong, který hraje v tomto systému, ale wingbacka. Víme, mm. že že Pong často striedal právě, právě Hloška například, čiže mm. možno aj o město méně, ale ak se vrátí Firc, nebo Virc, mm. pardon. Tak to prostě Ej? bude hrát Diaby Virc. No, a, šik. A, a šik. Ale tak, a... hele, Adam, Adam, prostě je mladý a Adam jo, to zase, nejakou, nejakou v pohodě, aby, jo, aby nastupoval jo. z lavičky, úplně v klidu. Jo, to, to tak vravím, že, že ak, aké na, v jakém rozostavení to nastupili první zápas, to neznamená, že tak budu hrát v dalším zápase, ale jednoducho, čím méně ofenzivních pozící, tým horšia pozícia pro českých chlapcov. Jednoducho. Jo, to tak hele, pro Šikovi je to úplně jedno, Šik tam je prostě číslo jedna, ten hrát bude, tam podle hmm. mě vůbec a právě nějak, tak Taková věc, Hložek střelil právě Šika. Okay. Takže že ho řekně práve právě Diabyho alebo Hacana Odoja. Hmm, což na což není moc toho, dobrý pro ní, on to se není útočník. No. Toho podrotového, no víš, také to pravou desiatku nehral, jo. ale středal právě Šika do útoku. Hej. Oh. Vravím, prvý zápas, prvé striedanie, hmm. nejdeme to nějak teraz hrotiť, robiť z toho nějakou kauzu, len sa snažíme, že čo to může znamenat právě pre českých hráčů. A možná to nebudou znamenat nic. Možná budou hrát další zápas oba v základě. No jasný, jasný. Já, já si myslím, že Adam prostě nastupovat bude, ale určitě to nebude hráč, na kterým to budou stavět, ale bude tam nastupovat normálně pravidelně z lavičky, tak jako to bylo doteď. Prostě nějaký zápas hrát bude, některý ne. My to často řešíme v, v podcastu, že jo, mimo hřiště, co nahráváme s klukama a a tam prostě to řešíme hodně, protože tam je to hodně zaměřený jako na tu českou ligu, tak a plus český hráči v zahraničí, že my moc neprobíráme to zahraničí vždycky jenom v závěru. Takže, což se mi právě líbí, že tady děláme jako úplný opak. Mm. Takže, takže tam by, já bych se ohloška vůbec nebál, že tam potom je úplně v klidu. Mm. Mm. to vlastně. Takže, takže tak, no. Až aby mu přejem jako hodně štěstí. Nebo... Jo, to, to zase že se vysmíváme alebo něco. Ne, to ne, jako já mu přiju, byl to sympaťák a hlavně, já přiju hlavně teda Liverkuzenu, jo, hlavně jim, protože prostě je tam Páťa, je tam Adam, takže jsou to, jsou to prostě český kluci a vždycky těm, těm českým klukům jako budu, budu fandit, ať už budou kdekoliv, takže... Takže jaký je to... moment, který on tak spojený s šabim Malonzem? Jaký? Ty, tak tam preskočil v tom finále Ligi Majestru, ty to zábradlí. No. A vbehol na to i To je neuvěřitelné, jak tam skočil. Týle, z tří metrové výšky tam vole, preskočil a začal tam utěkat. Nádhera. Tak to já mám spojený, že to snad jediný hráč, který uměl přinášet míček, jak Jak ten, jak To je druhá věc. Jako a potom druhou věc, kterou s ním mám spojenou, tak je, jak se vyfotil boty s, s pohárem Ligy Mistru. Já mám ještě další věc. Jakou? Kávička před zápasem na i Fá. Šavi tak popíl, jo, tak Šabí tak taková fotka je taká. Šavi úplně prostě tak nahodený, či slnečné brýle Aha. a prostě kávičku si popíjal na travníku. To je král. Toto si pamatám a další věc o so Šabím, že je to jeden z mála hráčov, bývalých hráčov Liverpoolu, kterého mám fakt rád. Mm. Že fakt Šavi má, akože historiu z Petu, s Liverpoolom, nerajím, že úplně, že mm. teraz najviac alebo niečo, ale má ale prostě šel ho Alonza brutálně cení. Jako já taky, no. I on a Balotelli jsou moji dva nejoblíbenější hráči, kteří hráli v Liverpool. Ricky Lambert. Jo, tak Lambert je legenda, že jo. Velká Nebo já jsem měl rád i Engoga. to je typ, který posadil Fernando Torresa? Yes. Jo. Engoga je legenda. Engoga je velký král, no. Ale nevím, já věcerý taky. Jay Spearing. Ty píčo, Voronin, jo, hodně dobré jméno. Tam byli to, tohle éru to byla moje nejoblíbenější éra Liverpoolu, no. Jo. Byly kusy, Ricky Lambert, Balotelli a kdo tam ještě? Benteke, kámo, Andy Carroll. Ká, Benteke, jo, jež legendární. Dlouhý míč, jo, Benteke, Andy Carroll. No, <laughs> Andy Carroll, další velké jméno Liverpoolu. Tyle, kdo tam ještě byl? Hm? Jo, jako koho mám fakt rád, tak byl Pepe Reina. To je taky jo, sympaťák. Tak on, on jo. sympaťák on mm, on to je fakt sympaťák, no. mm. Takže to jako, to sedí, no. Suarez. Um. Suárez. Ty pičo, špína jedna. <laughs> <laughs> však Haaland, tady hraje dva roky fotbal, už A víc golu, jak on. <laughs> Ale víš, proč ho hodně máme rádi? Proč? No, bohla za Barcelonu, ne? <laughs> No ty ho nemáš rád, kvůli tomu, že hrát za Barcelonu, já kvůli je tomu tak... na Liverpool, že jo. Mm -hmm. jako ty, tu byl jako, že ty jsi byl takový... Já jsem fanoušek na... že Realu Madrid, víš. No ty jsi byl takový jako nalomený, že prostě z Liverpoolu to tolik nemusel. Já už ho nesnášel z Liverpoolu. A ty jsi byl takový nalomený, že říkáš, ty vole, no v tom Liverpoolu úplně nejlepší. A pak jak šel do Barci, tak to byl, pro tebe skončil hned, že jo. No. To je jako jasný. Jinak viděl jsi na Storku, jak jsem tam psal, jak jsem tam dával něco, že s Ronaldem a nikdo mi odepsal Messi better? Mm, jo. Jo. A ježiš, jsem písal, ani nevím, čo už. A já mu to odepsal George Best. <laughs> <laughs> jo, a... cením humor. Yes. <laughs> jsem, tyhle. Že jak mi tam napsal, jak mi napsal Messi Better, tak já budu, že je jasný, George, pojď tam, George ty vole, no, George Best legenda. Jestli nevíte, kdo je George Best, tak si puste video, který je tady na fotbal netradičně, jmenuje se Maradona Better, nebo Mala... Maradona, Maradona, Good, Good Pele Pele Better, George Best se jmenuje to video. Asi tyhle mm. nejlepší video, který jsem kdy udělal, nebo video, který mám nejradši. stále výračný. je připnuté. Stále je pripnuté. Je? Mhm, vážně. Aha, Ok. tak tady nevím, ty vole. Mm. Ale to je fakt asi moje nejoblíbenější video, který jsem kdy udělal a... No, je to tak, no. To vlastně je hezký. Podívejte se, prosím. <laughs> ty vole... Žobrá, že ty vole, ten Laporta. Já si, počkej, že jsem to já budu žebrat. <laughs> se, prosím, a pošlete mi donate. <laughs> Vilko si nechce snížit plat. Ne, si Vilko si nechce snížit. <laughs> Vilko si nechce snížit plat, ty vole, podívejte se na moje video s bestem a pošlete mi donate. Já... Žebrák, Vilko, ty vole. <laughs> jsem místo ní našel už někoho, kdo to dělá líp a on si furt nechce snížit tlač, jo. Je to tak. Kokos, ty vole. Kontrakt. Kontrakt, kokos. Bylko. Ale samozřejmě jako nenutím ho, jo, jenom prostě říkám, že by se ho mohl snížit. Jo, vůbec žádný verejný hejt. Ne, žádný, žádný. Jenom jsem říkal, že jako, že, že prostě, si myslím, že, že, ty, že ty peníze z Hero jako by měly jít spíš jako mě a on by si měl nechat uh, jenom jako ty peníze, které jdou z merče, který není <laughs> prodává a měl by si prostě ten plat snížit, protože jako jednoznačně tam vlastně můžete vidět i tu kampaň, že jednoducho vidíte, jako na mě celý podcast útočí, že nemám Barcelonu. Jo. A to je prostě, ten důvod, že on, on jednoducho chce, aby s těma němali rádi, jo. A, a, velko si, si potom sníží plat. A já si snížím plat, no. to mě, mě hrát. Je to tak. Jo. Je Kampaň. Je to tak. Kampaň. I prefer not to speak. If I speak, I'm in big trouble. Ach, <laughs> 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 jestli poprskal mikrofon, ty vole. Ach jo. Big trouble, ty vole. <laughs> to je stejně boží, ty vole. Ach jo. Ach, jo. Ozdravím, Josefa Yes. A a právě yeah. brzké uzdravenie polovi Dybalovi. Yes. Vy si Argentina nevyhraje World Cup, tak je to kvůli tomu, že tam nebyl Dybala. To <laughs> <A> jasný. <laughs> já už prostě aj World Cup bez Dybalu. Já taky ne. Jakože, jak říkal Zlatan, uh, <laughs> že, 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 by tam jako neměl být, nebo že by se neměl koukat, když tam, když tam není, nebo něco takového, tak, jo, tak mm -hmm. my to máme s Dybalou. Dybalaný na World Cupu, tak prostě ani nebude možná koukat, nevím. Já určitě ne. No a já ještě uvidím, možná se kouknu na nějaký zápas třeba Ekvádoru. <laughs> BVB Bayern Dortmund remizoval s Bayernem 2-2 domáci prehrávali v derklásikér 0-2 ale 4 hodinu před koncem znížil a v 10.5. minutě z poslední akcie zápasu vyrovnal modeste Bayern mal derby výborně rozhraté 33. minutě otvoril skóre presnou z 16 Gorecka v 53. sa po další akci musialo dostal k lopte Leroy Sané a čtvrtým golom silně dostal Bavaro do 2-0 Leroy Sané je ten hráč, který dává Gol iba malým ústvám. V těch nedůležitých zápasech. Dal... jo, v tých nedůležitých zápasoch a jednoducho už dal gol Barcelona a teraz dal Borussi Dortmund. Čiže a. len tým malým ústvám. Je to tak. Like. Pozdravím ešte <coughs> pána. Pozdravím ešte pána. Počkej, no, a... kámo, počkej. Nebo povídej. OK, povídam. Dortmund se vrátil po gole Mukuka a nádej domácích stúpla po vylučení Kingsleyho Komana, ktorý v 10. minúte putoval predčasne pod sprchy po druhej žltej karte za fauna Karima Adeyemiho. V zápase rozdal roce 9 žltých kariet z toho 3 v úvodných 14 minutách. Eden Tarzyk žádal spokojnosťou. V závere jsme vylili všetko do útoku, potrebovali jsme každého hráča. Som rád, že to vyšlo, zasloužili jsme si bod. Povedal, povedal, bodka. Bayern a Dortmund mají po 9 kolách na kontě zhodně 16 bodov, ale Bavory mají výrazně lepší skóre. Protýkám, že v zápase nebyl vylúčený do záhadně Bellingham, který, jak se to povie, teraz nevím, slovenský ekvivalent pomliaždil. Co? Že jo, Fonzi Davis má pomliaždenú lepku po zákroku Bellinghama. Co mu dalo loket který, nebo něco? Který už mal, Měl mu kopol do hlavy. Ty pičo, Ježiši Kriste. A už mal žltú kartu a druhou nedostal. Jako kopol, jak ho kopol do hlavy, nevíš? No to je kopol do hlavy, normálně. Si jo? Neviděl jsi fotky? Ne, já, jsem, já vůbec jsem ten zápas neviděl, vůbec nevím, je to jako asi jediný zápas, o kterém se bavíme a vůbec nevím, o čem byl. Mm -hmm. Mm -hmm. Vůbec nevím tak. nic z toho zápasu. Jako. To je taká největší kauza toho zápasu, že prostě že prostě Bellingham nebyl vyloučen. No. no uh, hele, otevři prosím skupinu Bayernu. Jo. A, a dej natáčet a řekni mi, až budeš natáčet. Uh, Nemůžu natáčet, lebo nahrávám na, uh, Kurva, podcast na video. jo, vlastně. Na no to, jedno, celý. tak Prostě pána, prosím vás, pošlete tohle někdo panu vystříhněte to. Tady vidíte krásně dres Bayernu, jo. Ši, jíte Bayern, Deutschlandmeister a potom... Leroy Zane ne, za ne. se já viděl, jestli ten dres mám koupit. Leroy za ne, ty vole. Klučina můj, pozdravujeme Štěpána, nazdar Štěpy. Samozřejmě neboj se, Dortmund i Barca jsou malý týmy. Je to tak? Je to tak. Takový ty Mindzi. Ne asi. To tak, taky nepotřebný. Samozřejmě Koman Koma jako taky bojoval, že jo, ten tam dřelek blázen. <laughs> že chválíme, že nejlepší. Vygal si tu zprávu od Štěpána, kde tam písal, že uzdrav se Miro? Ne. Tak si to pozri, to je fakt prdel. Uzdrav se Miro, jo. Jo, to je tro, trošičku vyšší. Ok. Je to moja fotka a nad tím zpráva. Tvoje fotka? Jo, dnes jsem fotku pro Štěpána. Uh, uzdrav se, Miro, a až budeš zase zdrav, uh, tak si ho začni pořádně honit. V práci, doma, prostě furt. Jako Samuel velkovský podívej se, jak vyzerá zdravě. <laughs> a ty fotka s tou rouškou, skurvenou ty vole tam. To vy tam zase máte korunu, nebo jak to, máš roušku? Jo, kámo, tak mě, že máme, ale jakože strašně mnoho lidí je chorých a já jsem nesmírně alergický, když někde oh. cestujem vlakom alebo v MHDčke, Aha. to hlavně MHDčka, Košice ráno 6 alebo 9, spoj, no. Idem prostě električkou, 7.20, kokos, někdo mi stojí takto pri hlave no. a kýcha mi do papule. <laughs> normálne vreckové nožíky, lakte, normálne agresivita. Normálne uh -huh. ja som z toho hotový. Ale to, to nebolo iba kvůli tomu, že teraz že je korona. Aha. Uh -huh. Samozrejme, keby vtedy nebola korona, rúško a rúška sme ani nenosili, ani sme ich pravde že čo je ruž rúško. No jasný tak by som ho nemal, ale by mi to extrémně vadilo a normálně by bylo zle z toho. Aha. Že někto je takto pri a mi dýcha do papule a kýcha. <laughs> tak teraz aspoň, že už poznáme růžka, Aha. tak si dám aspoň to růžko a se cítím aspoň jako tak OK, ale stále jsem nesmírně agresivní voči tomu. Aha, jseš takovej Rámos. Rámos v električke. Jo, doslova. Ne, ty, ty, se, ty seš taký Pedri, co si zkracuje dovolenou a ty, co si odmítá zkrátit <laughs> plat. A ty jsi kombinace Pedryho, Umtityho a rámose. A vlastně nenávidím Barcelonu. <laughs> ale hrám tam. No právě, takže Rámos, že jo? Mm -hmm. Jo. Takže... No, ten, má to, ne, ne, že by tam jako hrál, ale jako ten ji nenávidí a Umtity tam... Umtity ne. Umtity taky si už je má rád, ale Pedri tam hraje. Jo, takže má to brutálně ale série, když někdo dýchat do papule. <laughs> a je chorý. Kdyby aspoň nebyl chorý, ale dýcha mi do papule je chorý. No já jsem uh -huh. to hrozně najebaný. Už teda jsem se vytočil, kurva. <laughs> se vytáčíš jak já, když jdu FIFA, ty vole. Jo. Tak kdy tě vyklepnu v té FIFA? Nevím, jako Xbox mám dva dny, ale akurat jsem ho ještě nezapojil. <laughs> Aha. A máš tu FIFU novou, nebo ještě ne? Jo, mám FIFU, ale jako jsem ho nezapojil. <laughs> Jej, jsi král. Kamu, ty, jsi, jak já, já jsem si, jsem si koupil mám joystick. Aha, <laughs> Kam já jsem si koupil Meka asi dva týdny zpátky, ještě jsem mu No, <laughs> Jo, <laughs> Nebo to je jako taky ty, ty jsi ze mě dělal, ale ve furt, prdou, že jo. No, to je a stále, A stále jdeme cez vzdělaný přístup, hej? Uh, to jo, ale jakoby já mám Meka jako stolního a my Aha. jdeme cez jdeme na normálním kompu. Já rozumím. Na nočasu teda. Uh, Série A Neapol zažívá v úvodu sezóny mimořádně vydařené období. V neděli triumfovala na půdě. Kremonce 4-1 a připsala si už osmé vítězství za sebou ve všech soutěžích, což je nový klubový rekord. Uh, Dybala přijde možná o mistrovství světa v Kataru. Důvodem je zranění stehna, které utrpěl při zahrávání penalty v dresu AS Řím ve víkendovém ligovém duelu proti Leče. Jeho gol z bílého bodu rozhodl o triumfu domácích 2-1. Cma... tam to je asi potvrděné, ne? To samozřejmě jako zastaví pro těch odrážkách asi, ne? OK, uh, klidně. Uh, no, je... tam to je asi potvrdené, tam Mourinho povedal, že nevidí reálně, že by ale Dybala no, hrál v roku 2020. Mourinho, tak on samozřejmě nechce, aby tam byl Dybala, že jo, na to mistrovství. Chápeš, on chce, aby se to úplně uzdravil, ale víš, jak to někdy je ve fotbale, že tam je již nedoléčený. Jo, ale jakože World Cup začíná o 40 dní. No. A on povedal, že si mě do konce roka, že ho nevidíme v roku 2022. No tak protože, <laughs> protože to, znamená, report, že to už prostě... se zápasy, že jo, potom. No hrají se ještě by potom po, hned po World Cupe se hrají. Myslím, že Boxing Day se hrají. Fakt? Už. No ale i v Itálii, myslíš? To nevím. Podle mě ne. Si myslím, že, že ne. Samozřejmě <coughs> pro, pro, pro Murín jako trenéra klubového by bylo lepší, aby Dybala to doléčil, že jo? A byl potom 100% fit na začátku roku. Já si myslím, že to Dybala nedá, když to podle Muríňa. Hmm, uvidíme, uvidíme, no, uvidíme. Kok když A ne, na Apple... World Cup. Jo, bez Dybala to bude úplně o ničem. Hmm. Neapol ide jde bomby, já ja, ja se přiznám, já ja se brutálně chystám na Neapol v libě na nějaký zápas, mm -hmm. že si ich pozrím konečně, lebo fakt hrají brutální fotbal, ale když jak jsem byl v tom USA a teď jako se ty zápasy, tak mi ten Neapol tam nikdy nezapadne. Yeah. Ale nějaký větší zápas se strašně těším na Neapol, protože to, co tam vystraja Lobotka, co tam vystraja Angusa, Želinský, Kvara, Kvaračela, nebo Kvara, můžeme ho iba volat, to je také jednoduchšie ten je úplně, že brutální, jako borca Němska, kde ho, kde ho objavili, v gruzinské ligě někde, ale ten hmm. totálně ničí série A, na něho se brutálně těším, je tam Simeone, je tam uh, Raspadori, který hrá výborně, že fakt ten tým Neapolu ztratil velkých hráčů, jako Insigne, Mertens, kulibali, ale nahradili ich brutálně. Uh -huh. Počul si o tom Stoperovi uh, Kimin jae mm -mm. Korejčan? Mm -mm. Jo, jako jakoby vrajný, že... slyšel, slyšel som o něm, ale jakože neviděl jsem ho ještě já, hrát, ale slyšel jsem ani... o něm, no. Jo, jo, je tam vám podobně, lebo fakt jsem kvůli tomu všetkému neviděl ještě, že ako hráli, mm. iba si o nich čítám, hej, takže mám nějaký prehľad, že kto ako hrá. Mm -hmm. A jednoducho oni fakt hrají brutální futbal, jakože špalety takto klobučík dole. Yes. A ten Kim je brutálně hypovaný, já jsem vedavý, já ho chcem vidět na vlastné oči, že čo to je zač. Mm -hmm jako Kváračela, ten, ten je jako mm -hmm. Takže Neapol, druhé místo mm. jisté. Jsou <laughs> takový italský Liverpool, ne? Jo, <laughs> no, klasicky, ne? Italský Liverpool jako výborný. Ne, to byl iba joke samozřejmě. Já jako, že by se mi asi aj celkom fajn ne, bychom. já nechci, aby vyhrál ligu. <laughs> Já chci, aby byli druhý. Jako prostě pro mě Neapol, prostě, já mám Li Neapol momentálně už spojenou prostě s Liverpoolem, takže já jim nemůžu přát. Já je upřímně nepřeju. Já chci, aby skončili druhý. A titul, by měl AC nebo Inter. Nebo Řím ideálně, ale jsou daleko, ale jakože AC nebo Inter, uh, jste v, jako z momentální formu spíš AC, ale, ale Neapol je, je za mě krásný kandidát na druhý místo. Ale ne, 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 titul pro Neapol se mi nelíbí. Dobře, no, no. Po to ACčko. Um, jo, AC po debaklu v Lize mistrů na hřišti Chelsea zdolali Juventus 2 -0. díky gólům Tomoriho a Diaze. To je štip? No. Je to vytěnutý komentár z jisté skupiny. Ano. Jeden bolec napísal, že 5 by se snažili Dostať na úroveň Liverpoolu a konečně se nám to podarilo. <laughs> okay. jako, jako Juventus myslíš? Jo. Hmm. A proč by se chtěl dostat na úroveň Liverpoolu? Chtěl by být druhý nebo co? No tak asi myslel, že herně, alebo věře. Aha, ok. Hmm. Mimochodom, zápas Juventus AC. Viděl jsi z Juventusu? Ne. <laughs> Když máš telefon, tak Já si dobře, to fakt pozri. Fakt si pozri a hlavně celou si pozri zostavu. To, to je nádhera. To je fakt jako, že prostě srdce fanouška, který vyrastal v roku 2000 úplně, že zaplesá. A to fakt tak hrali. Normálně na Flesko oni fakt tak hrali. Aleksandro Bremer Bonucci Danilo Cuadrado Locatelli Rabiot Kostič Milik Vlahovič, 4-4-2. Kosno? Kámo, si prdě... Kostič, rabiot, lokateli, kvadrádo. A v útaku dve deviatky, Milik Vlahovič. Kámo, to je prostě jakože hodně ortodoxní 4-4-2. Normálně. Takže klasický, dvě klasické křídla, dva klasický obrovský, nebo ne obrovský, ale velký útočníci, který prostě to centruješ na hlavu a dva dělníci uprostřed hřiště. Jo. To prostě toto hrál Ferguson v 10. pětom. <laughs> jo no. jo. <laughs> Já vím, na křídle Beckham Giggs utíkali, že jo. A... Skol Skin, Skol prihrával, King bojoval. Yes. Že Rabiot bojuje, no bojuje, dajme tomu. Lokateli <laughs> prihráva, dajme tomu, ani to nepřihrává. No. A v útoku prostě sice nebehal Vlahovič a Milik, Tam ale bol... behal Cole s Jorkom. Ty bychali aspoň si kombinovat, hej, ale hmm. no. Tak tyhle se kombinujou jako hlavou. Jo. Centrum. Gary Neville se tiež nepredrhol dopredu, to ani Daniel sa nepredrhne dopredu, ale zase Gary Neville aspoň závodil, Daniel už asi ani nezávodí a Alexandro je kapitola sama o sebe, to už ani nemám cenu komentovat No jestli <laughs> z... Kámo, ten Juventus, čo nastupil proti AC, -čku, to je prostě výsme. <laughs> velká věc no. <laughs> to je... Pardeli, hej. To je jsem ten zápas neviděl. A přitom já, já si, ale je pravda, že já jsem asi letos nejvíc zápasů z italské ligy, jsem viděl Říma, ty vole. <laughs> Že já se ten řím docela zapnu, docela rád. Jakoby. Oni sice nehrajou nějak hezký fotbal, a já když tam něm toho Murí, nějak jsem spokojený. Jo, kusim. Takže jako, jako Řím jsem viděl letos už třeba pětkrát, šestkrát. Mm. A Acečko třeba třikrát, když nepočítám Ligu mistrů, tak třikrát asi. No. Mm. Takže... Ale Juventus velká paráda. Jo, Ju, Ju, Juventus si někdy musím pustit, že to bude sranda. <laughs> no, dobrý. Se někdy musím podívat. No a máme, máme teda asi všechno, že jo? Nebo ještě tady potom, že uspěl i Inter, nebo Inter i vyhrál, vyhrál i na hřišti Sasuola, dva góly dával vlastně Čeko, že se dostal na metu 101 gólů v italské soutěži, což je masakr, protože on dal raketu gólu v Bundeslize, raketu gólu v Premier League a teď tady mm. i v sérii A. Jako Čeko je fakt frajer, kámo. Underrated kariéra. to jo. připomíná dost kariéru Žiluda. Taky, to, taky mě to hned napadlo, no. Taky, no. Akurát, že Giroud má to plus, že on se té francouzské repre celkom vyťahol. A i když jsme byli taký, že proč hrá Giroud a nehra Benzema, co no, bylo podle mě legitimné, ale jednoducho ten Giroud si to vždycky to město zastal. Jacko tak. nemá tu výhodu toho, hmm. uh, tej repre. No. Je to tak, ale zase Jacko má ty že jo? Má ze City. Jo, zes... výborná kariéra Jacka. Fakt. Takže já ja mám pocit, že zna... i ve Wolfsburgu vyhrál titul, ty vole. Že to byla ta sezóna, kdy on vyhrál jo, to, bylo to byl s gra, ne? No, grafite grafite. Jacko, dvoj, kámo, oni, oni dali pečku Bayernu mnícho. Jo, si pamatuju. A mám pocit, že tam vyhráli titul a pak šel, no. A pamätáš si, jaký tam dal grafit gol? To si zase úplně takhle úplně nepamát. Kámo, tak to si robíš. Ale víš první, co? To si Můžeme můžem se na ní podívat na hero, vole. <laughs> to si pozrieme na hero, kámo. Okay. odpadně, to je úplně legenda. OK, Co on se tam zadrbal. To je cool, okay. na to můžeme podívat. No. No, hele, okej, tak jo, Máme krátké info ještě. Uh, asi, ale už jedem hodinu a tři čtvrtě, já bych to, já bych to hodil Aspoň na toho. Aspoň toho Griezmana? Uh, no, tak pojď. Griezman, uh, Griezmann, Atletico Madrid a Barcelona sa konečně dohodli na prestupe Antoana Griezmana na Vanda Metropolitano za 20 miliónov. další uh, ďalšie 4 milióny môžu ísť cez bonusy a Francúz sa stane hráčom Rochy Blancos do roku 2026. Prezradili zdroje blízke klubu, to je moje oblíbená veta. Čiže dáva smysl. se zbavila platu, tam byla ta výkupka na nějakých 40, ak bude Griezmann něco hrať, vie, ako už mm -hmm. potom uh, hráč, uh, manažer, respektíve vegeň Atletika, akože špekulovalo, že Griezmann tam nastupoval v 61. minúte, hej, a Velmi robili také obstrukce, aby vlastně za Griezmana nemuseli platit nějak. Mm -hmm. Takže nakonec se nějak dohodli kluby. Právě to je asi dobrý hráč, že Grisman stále tam má nějaké holí jáčka. Yeah. Barce se zbaví platu, zarobí peněžky, čiže asi dobrá je pro nich. Jo, za mě to dává smysl mm -hmm. asi po všech stránkách, i asi z té strany Atletika, protože letos má Griezmann super čísla. S platem šel dost dolů, takže proč ne asi? Jako, ze strany Barcelony to je prostě dokonalý obchod. Prodali ho hlavně za prachy. To je pro ně nejdůležitější. Já jsem čekal, že půjde zadarmo. A plat. No a no jasně, tak ono šlo primárně zbavit se toho platu, že jo, tak jinak proč by ho pouštěl zadarmo. Ale takhle těch 20 míčů je potom je super. Jsou tam nějaký bonusy, je finále třeba 24, že za mě super. super. Mm -hmm. Super ze strany, ze strany Barcelony. No. Mm -hmm. no a přesuneme se na Hero Hero, kde teda jdeme prebrat. No, Jo, no pojď, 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 povídej. Kde vlastne ideme prebrať, nejako to ešte načestněme, že čo preberieme a potom to uzavrieme. Ideme prebrať, že prečo vlastne hejtujeme Messiho a jeho defenzívny prínos, prečo Vilko nenavidí Barcelonu. Haaland výkupná klauzula a cesta do Realu Madrid, to je niečo, čo otvorili španělské média. Mm -hmm. Dále tu máme teda typovačku na Ligu majstrov, kombinovanú zostavu so AC a Chelsea, otázky s hýrov a potom spomínané mm -hmm. videa. Premier League a podobně. Čiže yes. toto ideme teraz rozobrat v Hero, Hero verzii. Je to tak, je to tak, takže budem rádi, když se tam připojíte, když se připojíte na, na Hero, zároveň tam máme i soukromý zprávy, na který jakoby oba dva odepisujeme s Vilkem, takže máme normálně na Hero soukromý zprávy, do kterých nám můžete napsat a, a my vám prostě jakoby odpovíme, protože přece jenom na tom na fotbal netradičně jako neodpovídáme ani jeden že na ten Instagram já nechodím vůbec. Vilko tam přidává příspěvky. Ale na tom híru je to prostě přehledný. Je tam pár lidí, takže se dá i jednoduše odpovídat. Já to prostě dělám i na svém osobním híru, že prostě odpovídám úplně 100% na každou zprávu a úplně stejně to budeme dělat i, i na fotbal netradičně. A, takže, takže tak a jdeme na bonusovou část. Budeme rádi, když se tam taky připojíte herohero.co lomeno fotbal netradičně. Vidíme se. Mejte se. se krásně, ahoj.